Příjemný dobrý večer, vážení milí posluchači, zdraví vás Vítek, naladili jste si svobodný vysílač, jako vždy v tomto pravidelném čase, v pondělí, ve středu a v pátek po 19. hodině jsme tu opět s vámi a budeme rádi, když jste si nás nejenom naladili, když s námi setrváte a vydržíte s námi i déle, byť třeba nějaké názory vás budou vybízet k tomu, abychom přemýšleli, indukovat náš mozek k tomu, abychom přemýšleli, což je jedině tedy dobře, protože my nechceme, abyste s našimi názory souhlasili, ale my chceme, abyste přemýšleli. Hlavně to je ten náš hlavní účel a to se snažíme dělat i my, takový ten brainstorming typický. Takže já už tady přivítám našeho dnešního hosta, pokud se díváte na naše webové stránky svobodný-vysílač.cz, tak už jistě víte, kdo je naším dnešním hostem, ale tak zkusme předstírat, že to nevíme, abyste mi nevzali ten trumf, který mám v rukách. V tom smyslu, abych představil dnešního hosta, protože se to tak většinou i obyčejně dělá, nejen většinou, ale pořád se to tak dělá. Takže já už tady přivítám po delší době, protože můj host dnešní má konečně už čas. Doufejme, že třeba to ustanovíme na nějaké pravidelnější bázi, třeba jednou za měsíc a půl. Ten jeho, řekněme, životní turbulentní stav, který prodělával, tak už je snad ustabilizovanější a bude to lepší. Takže já tady vítám Láďu z kanadské britské Kolumbie. Láďo, vítej. Zdravím Vítku a zdravím posluchače. Turbulentní stav se ustavovat nebude, protože turbulence je můj život. Jasně. To bude pokračovat. I když nelítáš letadlem, já myslím, že i když bydlíš, to nevím, jestli tady budeme říkat, aby tajné služby, zpravodajské služby v Kanadě, ale jenom stejně nerozumí, tak aby věděli, kde ti mají hlídat, tak ty si vlastně stavěl, že jo, respektive si se stěhoval taky, tak to bylo další věc, kvůli které jsme museli přerušit naše povídání. Myslím, že poslední jsme měli někde v polovině roku 2018, mám takový pocit, že... Je to možné, pravděpodobně ano. Tak fajn, tak já jsem moc rád, že jsme se tady sešli zase po nějaké delší době. Láďa z kanadské britské Kolumbie, jestli si ho všichni pamatujete, jak tě vlastně vůbec oslovují Láďo v Kanadě, protože Láďa moc anglicky nezní, jak tam vůbec vlastně říkají? Vlad. Vlad, jo? Jo. A, tak to je zajímavé, to je vyloženě atypické, řekněme, individuální záležitost, nebo tam dáš třeba nějakého jiného Vláďu nebo Láďu, kterého takto oslovují, protože Vlad... Ne, oni si zvyklí tady, když se někdo, já jsem si všiml z Ruska, z Jugoslávie, když jsou lidi, kteří se jmenují Vladimír třeba, tak se jim říká Vlad, tak jsem říkal, tak mi bude, říkejte Vlad. Vlad, oni jsou tady na to zvyklí, jakoby Kanaďani, protože tady je vlastně hodně a tady, kde žiju, tak žije hodně Rusů a Ukrajinců, takže oni jsou v podstatě na to zvyklí ve Vancouveru. Jako. A oni nerozlišují jako Vláďa a Láďa, protože to máš ve své na začátku, že? Ale jim je to jedno, no, oni prostě říkají Vláď. No, ne, to se nerozlišuje. Dnešní rozhovor bude zajímavé koncipovat v tom smyslu. Já jsem na tím trošku přemýšlel a napadlo mě, a vlastně jsme to konzultovali i s Láďou, aby si lidé uvědomovali, jak se vlastně ty procesy kopírují v Kanadě a ve Spojených státech a postupně se kopírují do Evropy a do České republiky, jakoby co si v zákulisí nebo ze zákulisí ovládalo nastolování trendů a takzvaný lifestyle, který nám určují různí homosexuálové, transvestité, pedofilové, gender fluid, gender fruit, gender vegetable, gender meat, gender Greta, prostě LGBTI komunita, všechno, co je k tomu přidružené, různí ekoteroristé, k tomu se potom ještě dostaneme. A také máš ten pocit, Láďo, protože ty si tak trochu v zátiší za větrem na západě Kanady, britská Kolumbie. Ona, Kanada je také dost taková zajímavá, pestrá země, tak trošku klame tělem i duší, protože my Kanadu vnímáme jako nějakou obrovskou velkou zemi, ale ona velká je, ale svou rozlohou, ale ne podle počtu obyvatel, protože 85% kanadské půdy, kanadského území je neobydlené. Jsou to taková ta velká města, menší města, ale nějaké rovnoměrné zabydlení v Kanadě není, něco podobného jako ruská Sibiř za Uralem, že a tak dále. Takže je to tak, že vlastně Kanada není příliš jakoby velká země podle počtu obyvatel. Není, je to pravda, je velká pouze rozlohou a o Kanadě se taktéž říká, že je v podstatě dalším státem Spojených států, když by se to tak dalo říct, protože kroky kanadských vlád vždy následujou jakoby příkazy, dá se říct, někdy ze Spojených států. Jo? Někdy se to záleží, kdo je zrovna prime ministrem tady, jaká je vláda u moci, ale ve velké většině jakoby dělají to, co si Spojené státy přejou. Respektive ne až tak, co si Spojené státy přejou, ale co si přejou některé skupiny jako banky, Wall Street
a podobně. To je, tady se vlastně dostáváme k tomu, že jsou všechny procesy jakoby spojené a objevují se ve stejný čas ve všech zemích, takzvaně západních zemích. Hmm. V podstatě Justina Trudeau u vás ještě nesvrhli, to je takový kanadský drahoš, kanadský Jiří Drahoš. On teda hodně ví, na rozdíl od českého drahoše, byť měl být prezidentem, tohle je premiér, to je samozřejmě jasné, je takový kanadský drahoš, že, kdybychom to měli připodobnit. Ne, hádal bych se, jestli hodně ví, já bych se možná dohadoval právě naopak, že je možná ještě hloupější než drahoš, protože z něho už tady mají všichni srandu, jako Trudeau je vyloženě, je to učitel dramatu, asi takhle. Učil drama, jeho otec je bývalý kanadský premiér, pro ty, co to neví, Pierre Trudeau byl kanadským premiérem a teď se mě neptejte, v kterých letech. Bylo to, vím, že to bylo okolo roku 74, protože udělal největší podvod na Kanadu v roce 74, za který platíme dodnes a budeme asi platit ještě hodně dlouho. Aha, takže rodinka, která udělala podvod a synáček z Pratek je za to po zásluze odměněn. Možná odměněn, ale spíš bych řekl, že pro svoji tupost, ohebnost, nebo takhle byl předurčen k tomu, tak ho vybrali. Protože ten prostě, teď zrovna vyšel článek tady, že se modlil, byl na návštěvě tady ve Vancouveru, jeden den navštívil židovskou synagogu, kde se s nima jakoby modlil, druhý den šel do islámské mešity, kde se zase převlíkal a s nima se modlil, on se točí strašně rád převlíká do krojů toho, kde to, koho navštíví, jako i v jiných zemích, jo, za to sklídil taky Já myslím, že jsme se o tom bavili v Indii, ne? Že byl ano, v Indii. Ano. Takže, což teda, že navštívili jeden den židovskou synagogu, druhý den islámskou mešitu, na tom není nic, protože v podstatě Kanada a Amerika jsou založeny na tom, na vzájemné toleranci a na tom, že akceptují všichni všechny. Takže na tom by nic nebylo špatného. Ten článek, který tady vyšel, byl ale o tom, co tam v té islamské mešitě pronášel, že tam odříkával nějakou, teď bych lhal, je to nějaká modlitba nebo něco, ale která je výhradně pro někoho, kdo je opravdu muslim, nemuslimovi to není dovoleno. No takže ten článek se tu zabýval tím, jestli Justin Trudeau v tajnosti přijal islámskou víru a podobně, já bych to zas tak strašně neviděl, je to prostě jenom takový PR muslimů možná vůči zbytku světa nebo podobně, že ho to nechali udělat, jako to je jedno. No ale třetí den hned šel na Pride, tady na pochody. On to navštěvuje každý rok strašně rád, strašně se tam ukazuje, vyplazený jazyk, objímá se tam se všema a podobně, že? Takže jako už jenom ty jeho fotky, když se na to člověk podívá a řekne si, tak tohle má být ministerský předseda, myslím, Kanady, jako tohle má být politik, on je absolutní loutka. To, ale když jsem mluvil o tom, že ještě jsme ho nesvrhli, on totiž má za sebou několik skandálů korupčních, on a liberální strana, ale on přímo je do toho namočen, protože přímo on nařizoval různým ministrům zastavit vyšetřování nebo nařídil jim akceptovat různé kontrakty a tak dále. Všechno se to provalilo. On se dlouhou dobu Trudeau prohlašuje za feministu v Kanadě, za strašného obránce ženských práv, ale díky jednomu z těch skandálů s firmou SNC-Lavalin, což je obrovská stavební firma v Kanadě, ale v podstatě se o nich celou dobu říká, že to je vlastně ne mafii po dekády. Je to firma z Quebecu a v Quebecu vlastně italská a ostatní mafie se usadily dávno, dávno. Je to taková veřejně známá věc prostě. Takže jenom Francouzi, ale Italiáni. Taliáni hlavně, to byli Taliáni, kteří to tam založili v Quebecu, je dokonce v Montrealu, je ulice, která se jmenuje, které policajti přezdívají Mafia Street a bydlí tam jako ti největší z největších bosů.
U nás máme mafiánské. Taky mafiánské náměstí, aneb Mariánské náměstí v Praze, takže já si myslím, že ty náměstí nebo ulice, tak to jsou asi všude stejné. Je to možné. Takže tam proběhl ten, provadil se skandál s tím Essence Lavalin, on díky tomu vyhodil, jakože se prohlašuje za feministu, tak vlastně díky tomu skandálu, nebo v průběhu toho skandálu, než se to provalilo, vyhodil Attorney General, což je, Attorney General, hlavní soudce jakoby. Prokurátor asi, ne? Hlavní prokurátor, ano, jo. Ano, jako hlavní státní prokurátor, kterým byla ženská a ještě k tomu Indiánka, jakoby ta původní Indiánka, jo, měla kořeny. Takže ten se s ní vůbec nepáral, vyrazil jí na základě falešných, jak bych se to řeklo, prostě si něco vymyslel a vyrazil s ní dveře, aby nemluvila. No jenomže ona se nedala a začala veřejně vystupovat a došlo to k tomu, že se vlastně zahájilo vyšetřování tady tohoto skandálu, během kterého vyšlo najevo, že vlastně ano, liberální strana, Justin Trudeau a další byli v tom namočení. No ale nic se nestalo. Prostě takoví politici jsou z teflonu. Po nich to sjede a jsou pořád tam, protože síly, které je tam dosadili, tak prostě je tam chcou, ať se děje, co se děje, tak tam budou něco jako, já nevím, Macron a Merkelová a podobně. Takže nic se neděje, teď se na něho provalil další skandál, zase nějaká korupce, ale zase se nic neděje, já už jsem se na to ani nedíval, protože známý se mě ptal, jako jestli si poslal mi tu jako strašnou novinku, že teď ho možná dostanou a já jsem mu říkal, nedostanou ho nikam, odnikud nikam, protože ten je tam dosazen a ten tam bude sedět. No vidíš to, tak oni to ty herci umí, oni jsou také splachovací, protože tu svou roli zvládají velmi bravurně a v podstatě pokud se jako Stropnický i Justin Trudeau z herecké rodiny vozí v limuzíně za 14 milionů, aby ho ochránili před vlastně tím, co on nechává zavlékávat do své vlastní země. Ono je možná škoda, že na ten průvod tvrdosti, jak já říkám, neboli hrdosti, s těmi homosexuály, transvestity a já nevím, pedofily a dalšími, to se potom ještě k tomu dostaneme. Tak ono je škoda, že tam nezatáhlo ty svoje kámoše muslimy z té mešity, že do toho průvodu. Tak nějak, no. No. To se taky docela divím v rámci té tolerance, že by to byla škoda. A co s těmi homosexuály, transvestity, pedofily, je to ta menšina, před kterou jste povinni taky v Kanadě se sklánět jako před posvátnou modlou, ověnčovat je samými superlativy a když se jenom trochu křivě podíváte, tak by vás hned vsadili do žaláře jako homofoby a vyděděnce na okraj společnosti. Jaká je ta atmosféra v Kanadě teď? Pořád se to jaksi stupňuje. Atmosféra je, bych řekl, horší nebo lepší, ale že kdo se na to podívá, než někde jinde bych tak charakterizoval, protože za prvé Kanaďané jsou totálně, mají vymité mozky totálně, bych řekl, vzhledem tady k tomuto, ne všichni samozřejmě, a Kanaďané se povinně mávají vlaječkama, povinně obdivují tyto... Myslíš duhovými vlaječkami? Ano, duhovými vlaječkami, ano. Teď měli jsme tady teďka případ, kdy se přemalovávaly přechody pro chodce na duhovo. Jo, tady není přechod pro chodce značen zebrou, jako je v Evropě, ale jsou to dvě podélné čáry, mezi kterými se prochází jako a ta třetí na jedné straně, na straně blížících se Audi jakoby stop čára, kde má auto zastavit před těmi dvěma podélnými čárami. Takže ty dvě podélné čáry jsou vyplněny duhama a duhovýma barvama. A bylo tady kolem toho strašné články a v televizi a v rádiu, no prostě lidé se roztápěli štěstím úplně. Policajti, hasiči prostě v uniformách tady pěkně malovali, vzali ten váleček, jo, do barvy a pěkně to tam malovali v noci pod světlama, no všichni byli úplně unešení, ráno, když tam dali, když to zaschlo, že lidi se tam chodili dívat,
viděl jsem komentáře, kdy tam maminka psala, že vzala svoje dětičky a šli se podívat na ten duhový přechod a psala tam, byla jsem úplně unešena, všichni věděli, co mají dělat, řidiči věděli, že mají zastavit před tím přechodem, lidi věděli, že mají přecházet přes ten přechod. No tohle, když čteš, tak si řekneš, tak je to jasné, tak už hledáš další zemi, kde by se zostěhoval nějakou normální zemi. A na to mi napsala kamarád. No, škoda, že i na semaforech třeba to není, víš, že třeba něco zelené by byla duhová barva. No, já jsem jim tady navrhl, protože jsem skenoval všechny ty facebookové stránky měst, ono totiž v jednom městě, v kterém se to tady stalo, tak bylo město Richmond. A Richmond je největší čínská komunita v Severní Americe, největší koncentrace čínské komunity. My jsme tam bydleli donedávna a to prostě se člověk cítí, že v Číně, jo, tam jsem byl, byli asi akorát já a lajny na cestě. A Číňani tomu nejsou nakloněni, těmto věcem. A na městské radě, v městském zastupitelstvu se jednalo tady o tomto, byl tam návrh, aby se prostě namaloval aspoň ten jeden chodník, jako před tím pochodem Pride, před tím měsícem. A neprocházelo to. Pořád ne to protlačit, protože tam je spoustu čínských radních a ti prostě to nepustili, jako jejich ano, jejich zastupitelé. No, lidé, kteří je volí. Tak prostě si to nepřáli, byli vyloženě proti tomu. No, ale nakonec se to nějakým záhadným způsobem prostě protlačilo. I přes ten odpor těch radních a i přes odpor obyvatel prostě dobře se to protlačilo. No a kamarádka ze Seattlu mi říkala, neboj, to nebude mít dlouhého trvání, jenom než si toho první chytrý advokát všimne, protože co se stalo v Seattlu, taky v některé části mi říkala, tak tam taky s velkou slávou přemalovali duhový chodník, no a na tom duhovém chodníku srazilo auto chodce. A tudíž chodec, jakože je to v Americe, se jel soudit toho řidiče o strašné miliony a chytrý advokát řidiče onoho auta přišel k soudu a řekl, chodec přecházel přes cestu mimo přechod, takže jako má smulíka. My chceme peníze po chodci. A soud řekl, počkej, on byl na přechodu. A advokát řekl, nebyl na přechodu. Jak je značený přechod ve vyhlášce? Otevři knihu a ukaž mi, jak je značený přechod. Dvě souvislé čáry, OK. Ale on přecházel po nějakých duhových barvách, což podle vyhlášky nejsou přechod. No a vyhrál. Mm-hmm. Šofér, který srazil toho chodce na onom duhovém přechodu, vyhrál, protože v podstatě tím, že přemalovali přechod na duhovo, vlastně zničili ten přechod, už to přechodem není oficiálním, takže člověk přecházel, tomu se říká jaywalking, to znamená, kdy přecházíš cestu jinde, než po vyznačeném přechodu pro chodce, takže má smůlu. Mm-hmm. No vidíš, já jsem myslel, že si to právě soudruzi ošéfovali v podobě legislativního nařízení nebo vyhlášky, tak aby to ladilo a korespondovalo právě s tím zákonním nařízením z obav před tímto postupem, jo, který by mohl být implementovaný. Tak to oni vlastně přemalovali bez nějakých následků, žádná legislativa, prostě nějaká akce. Samozřejmě na jakékoliv, když tady chceš dát, to je moje vlastní zkušenost, to vím, protože jsem v tomto prostředí, když chceš tady změnit čáru na cestě, nebo chceš někde dát značku nějakou, tak to je tak šílený proces, než to projde státní instituci, Department of Transportation, což je nějaké ministerstvo pro transport, jo, pro dopravu a tak dále, to je něco šíleného, takže určitě tady tímhle procesem nikdo nikde neprocházel a kdyby to prošlo, kdyby to bylo ve vyhlášce, tak je to všude v novinách. Jako. No vidíš, tak to je možná dobrý takový postup pro Kanadu, pokud se něco podobného stane třeba i u vás. Každopádně, ty jsi mě něco fotil, já si přiznám, že jsem se na to ještě nestihl podívat, ale ty jsi mě něco fotil, co jsi na zastávce, čeho jsi si všiml v souvislosti s teplouši, vlastně s homosexuály. Popiš posluchačům, co to mělo být, čeho jsi si všiml. Objevily se v té části Richmond, o které jsem teď mluvil, právě okolo těch přechodů a na autobusových zastávkách se objevily přes noc takové letáčky nalepené. A byl to úryvek z Facebooku z nějakého aktivisty,
a vytisknutý na tom letáčku společně s duhovýma vlajkama a ten aktivista tam napsal, že konečně LGBT komunita projevila podporu a jak to tam napsal, pedosexuálům. Aha. Okay? A bylo tam, jelikož to je, jak jsem říkal, v tom Richmondu, v té čínské části, takže tam v čínštině byly napsány další věci, já jsem si to nenechal přeložit, nějak jsem neměl čas a v podstatě jsem ani neměl zájem, protože mi je jasné, co tam bylo. Ani jsem nemusel, protože hned druhý den se tady média bouřily a hned to bylo opět v rádiu, v televizi, že to jsou homofobní letáky a město a dopravní podnik tady lítali, jak vstekli hned druhý den ráno a seškrabávali, stěžovali si, jak je to těžké sundat, protože je to přilepené lepidlem. Takže to seškrabávali, nic jsme neseškrabali všechny, protože já jsem to na té zastávce vyfotil. Takže v podstatě někdo z té čínské komunity upozornil na to, co by měli všichni vědět, že je tady spojení s homosexuály a pedofily a v podstatě pedofilové se k ním, nebo nevím, jaké je tam přesně spojení, ale v podstatě je stará známá věc, že tady pedofilové pochodovali na Pridech s homosexuály, že měli tam plyšové medvídky a tak dále. Všichni jsme mohli vidět videa z různých jiných zemí, kde tam děti tančí přímo na těch Pridech, jo, zmalování, jak ty drag queens a tak dále. Takže. Jasně. No možná mohli zavolat a mohli angažovat právě toho frajera, toho borce z Karlova mostu, jak smil ty grafity, jo, ano, on by to ano, měl ano. Odlepené i jiné, odlepené i jiné. Každopádně ono se totiž nesmí ani pátrat po pohlaví. Au pair na hlídání dětí, to je taky takový případ, četl jsem to, myslím, v britském Daily Mailu dokonce, tak daleko se ta informace dostala až za oceán, že nějaký kanadský tatík nechtěl, aby jeho caparta hlídala 28-letý chlap. Prostě on chtěl raději nahlídání ženu. Čemuž se ani nedivíme osobně, tak to prostě v přírodě chodí, že hlídání dětí je s ženou ve většině případů bezpečnější a ten muž, který se tak moc zajímá o cizí dětičky, je buď svatý, anebo pedofil. Nic mezi jaksi neexistuje. No a nějací lidskoprávní aktivisté v Kanadě ho chtějí pronásledovat, protože měl ten tatík tu drzost si zjistit pohlaví toho, který mu nabízel své služby nahlídání dítěte a potom ho odmítl, protože zjistil, že to je chlap. Takže tak to vypadá, když politická korektnost a podpora lidských práv zcela utlumí selský rozum. Chceš si dát pohlídat děti, zjistíš, že au pair je chlap, chceš ženu jako au pair, no a jenom za to tě zažalují. Jo? Takže to je vlastně tak úplně ad absurdum politická korektnost v Kanadě. Zaznamenal jsi ten případ nebo nezaznamenal? Ne, tady ten případ jsem nezaznamenal, vůbec mě to nepřekvapuje. Všichni by si měli uvědomit, že všichni tito aktivisté takzvaní v jakémkoliv směru dneska, tak jsou většinou lidé, kteří jsou nezaměstnaní, anebo jsou to lidé, kteří se potřebují, kteří mají pocit, že se potřebují nějak vehementně prosadit. Jako já tak, tady tyhle lidi znám, ti lidi jsou napůl šílení, jako jo, to znamená, jako když se s nima člověk baví, když vidí ty jejich pohledy, ten jejich, tu jejich energii, tak prostě ten člověk to nemá v hlavě v pořádku kolikrát, jo. Vzpomínám právě před tím rokem, nebo když jsme se spolu naposledy bavili, jak tam zavírali ty blázince v Kanadě, že? A no, oni no, vypouštěli no, no. vlastně z těch blázinců. No, tak to jsou jako jejich děti, už to, tohle bylo před několika dekádama, takže to jsou jejich potomci. Jo, jeden Kanaďan, který je rozený Kanaďan, tak když jsem se bavil o tom, že tady je spoustu lidí, kteří jsou trochu mentálně mimo, tak se na mě tak podíval a říkal mi, to jsou výsledky toho inbreeding. Jak se řekne inbreeding? A když mají když děti, prostě sourozenci a příbuzní, no. Ano, ano, ano. Tak incest se tomu ano, řekne. Incest. Ano. Takže kdybys nevěděl české slovo, tak se mě zeptej, já ti řeknu. To je fajn. Zajdu si do Kanady pro něj. Ano, tenhle ten případ jsem nezaznamenal, ale řeknu ti jiný případ, který tady koloval šíleně v médiích a opět byl kolem toho velký rozruch. Vyšel článek, že tady majitelka jednoho salonu ženského musela zavřít díky rozsudku, díky tomu, že byla souzená prostě a jelikož ten salon byl malý, tak neměla na to peníze a prostě dobře zbankrotovala. No a kdo ji soudil? Soudil ji transvestita místní, který se ohlásil jako ženská a že přijde do toho ženského salonu na depilaci okolo přirození. Jo.
A když tam přišel, buď tam jenom volal, nebo přišel, nejsem si jistý, ale prostě já dobře řekl. Jo, a mimochodem, takže majitelka salonu si myslela, že se jedná o ženskou, takže řekla, jo, není problém. A on řekl, jo, a mimochodem, já jsem transvestita. Nebude to problém, že ne? A ona ho odmítla. A ona, ta ženská říká, no počkej, jako tohle je pro ženské, jako já, chlapový přirození, my tady chlapům jasně přirození nedepilujeme, jako jo. Jasně, OK, jasně. Tak se uvidíme u soudu. Takže jí soudil soud, teď abych nelhal, přesně myslím, že soud rozhodl, že to je její lidské, jeho, její pomlčka lidské právo. Jo, jo. Tady toto, jo, ale potom vyšlo najevo, že lidé se na to podívali, co to je za člověka, začalo se do toho šťourat, vyšlo najevo, že tady tenhle takzvaný transvestita obtěžuje tímto způsobem všechny možné salony telefonicky, jenom obvolává prostě a používá tady tento skript, jo, tady Jessica, nebo jak jsi říkal, nebo já už jsem zapomněl to jméno, já se chci objednat na to a na to, jo, dobře, přijďte, by the way jsem, nebo mimochodem jsem transvestita, nebude jasně to pro, no tak to my neděláme, tak se uvidíme u soudu, jo. Takže on podal spoustu trestních oznámení, takže tady je jasný záměr vysoudit peníze, prostě je to podvod, jakoby, jo. Vysoudit peníze z těchto salonů pod tímto, jako je to v podstatě, dá se říct, chytré, že? Tudíž se na to začali dívat, nicméně tady tomuhle úchylovi, čímž nechci, jako teď, aby tě potom nepopotahovali vaše rádio, že tady označujeme úchyly, hned ne, bude jasné, my to nemyslí proč by nějak zlé, jo, to bychom zdůraznili, chceme to zdůraznit, že my deviací nebo úchylkou nemyslíme jako nadávku, ale my to myslíme pouze skutečně jako lékařské označení nebo medicínské označení, čeho si, co je mimo jaksi společensky standardní jednání, jo, prostě je nějaká no úchylka, deviace. Takže proč říkám, proč tady to říkám, proč jsem ho tak pojmenoval? Protože vyšlo najevo, že tento člověk, nestačilo mu obtěžovat salony, ale tento člověk začal, hned co začala jeho popularita nabírat na otáčkách, tak samozřejmě politici všichni na místní úrovni se na to přilepí, protože si na tom přihodí politické body. Takže myslím, on že chtěli se taky do toho salonu, ne? To nechtěli. Jo, takže on se začal kamarádit tady s městem. No a hned přišel na nápad, že město by mělo uspořádat party, aby oslavilo s tím nadcházejícím měsícem toho Pride. To už je měsíc Pride, jo? To není, že je pochod Pride. Teď už je z toho celý měsíc. Jo, to se to oslavuje bude rok celý za chvíli, měsíc. Za chvíli to bude ano, rok. Ano, ano, no, ano. Jasně. Takže s tím nadcházejícím měsícem toho Prideu, že je třeba oslavit, ukázat toleranci a tak dále, dělat oslavy, takže chce udělat. A teď pozor, chce, aby město zafinancovalo topless party. Topless party je party, kde jsou ženské nahoře bez. Ale s 12-letýma holkama. Ty, okay? Takže tím jako docela zaskočil svoje kamarády na městě, ti teď nevěděli, co s tím dělat. Mezitím na něho vyšly najevo další věci, že jako že se vydává za transvestitu, tak si začalo na něho stěžovat spoustu žen, že je obtěžuje na toaletách nebo ve fitnessu v šatnách. Takže tady na tom to je vidět, právě proto jsem použil to slovo uchyl, tohle je nějaký pedofilní sexuální maniak, který akorát využil tohoto trendu, toho trans trendu, že se může vydávat za ženu a že má přístup do míst jako ženské záchody a ženské převlíkárny, kde najde i děti, protože tam byly nějaké stížnosti, že obtěžoval i malé holčičky. To je taková kanadská bramboračka, v podstatě kombinace všeho možného, co se dá vtěsnat a skloubit do jedné osoby, jako je transvestita, jako je pedofil a já nevím co všechno, prostě několik úchylek dohromady, jaksi smíchaných v jednu osobu, jo, což je ještě horší kombinace v podstatě, než co může být. To je ale zajímavé
zajímavé, že oni jsou tak hrdí na svoje gender fluid, nějaké transvestitové cosi, pohlaví, kdy se jeden den cítí být jako žena, druhý den se cítí být jako, já nevím, propisovací tuška, třetí den se cítí být jako kanadský javorový list, čtvrtý den jako kaktus, který nepíchá, naštěstí v jejich případě, pátý den se cítí být jako, já nevím, Gretina plachetnice, cokoliv. A tohle svoje gender fluid, tuto deviaci, a to nemyslím opravdu opakuji nějak zlé, ale je to prostě uchylka, jo, deviace, kdy se každý den cítí něčím jiným, povyšují na jakési společenské dogma, nad kterým nikdo nemůže mrknout ani okem, ale když bychom si namodelovali scénu třeba na poště, kdy u přepážky stojí cosi, jo, stojí tam cosi, tak jak máš ty poznat, co to je, když ti to samo neřekne, jak se to dnes cítí, máš povoleno se toho zeptat, jak se to cítí a pak to takhle oslavovat, aby se z toho nějak nedotkl, nebo jak to vlastně, já tomu nerozumím. Ano, musíš zvolit taktní otázku. Jestli jsi, já nevím, jestli třeba máš spoustu nových posluchačů, takže asi neposlouchali naše předchozí rozhovory, kde jsem se zmiňoval kdysi o státní organizaci Service Canada, kdy dostali, ano, kdy vyšlo najevo, že dostali nařízení, že nesmí oslovovat pane a paní, anebo když přijdou rodiče s dítětem, tak nesmí automaticky se podívat na otce a říct otče, nebo na ženskou a říct matko, jo? Protože co když je to naopak. Jedničko, dvojko. Tak. Tady ještě bych se vrátil k tomuhle tomu člověku, o kterém jsme se teď bavili. Ten před pár týdny opět vydal, snažil se opět oživit svou publicitu, protože to podle něj asi utichalo zřejmě. Tak šel do nějaké, vydal video na svých facebookových stránkách nebo nějakých stránkách, že šel zrovna do restaurace nějaké pro hamburgera nebo pro něco a že ho odmítli obsloužit, že mu řekli, že transvestity neobsluhujou. No a máme tady nezávislou televizi, takovou jako alternativní server, který se jmenuje Rebel Media, Rebel jako. A oni si toho hned všimli a řekli, oni jsou po celé Kanadě, mají svoje spolupracovníky, tak oni řekli, aha, tak oni ho nechtěli obsloužit, jdeme to vyzkoušet. Takže chodili přímo s kamerou, se skrytou kamerou do různých, byli tam i tam, kde si tady tahle osoba stěžovala, a řekli prostě, přišli k pultu a řekli, já chci hamburger, já chci hranolky a tak dále. A řekli, jo, a mimochodem, já jsem transvestita, nevadí to, jo. A to je zajímavé, že to je pro něj důležité, jako do prčic, když někam jde, něco si objednávám, jo. Ano, jo. A teď se, a v každém, ve všech těch případech, vždycky ten prodavající se zarazil, podíval se na ně a jako, OK, no a co? A ona nebo on, vždycky záleží, kdo koho tam poslali, říkali, no, protože moje kamarádka nebo kamarád tady byli a pri stejné obsloužili, tak opět zaražení a vážně, to o tom jako nic ne. Takže totální vymysl, tady je vidět, že tady tenhle ten úchylek, už jsem ho předtím pojmenoval, prostě hledá zuřivě, kde co, aby se mu začala věnovat pozornost prostě, jo. Ano. Takže malý moment. Takže na tom to je vidět, já jsem teď ztratil nit jakoby trochu. Na tom to je vidět, že prostě člověk musí být jakoby opatrný v dnešní době, aby ho ta klíka homo, trans a tak dále nepřevalcovala. A navíc, což je mi kompletně nechutné a proti vůli, my jsme dostali v zaměstnání od našeho managementu e-mail, že by bylo dobré, kdyby jsme podpořili LGBT komunitus a zúčastnili se Prideu. Okay? Tak to jsme dostali od našeho zaměstnavatele, což je v podstatě jakoby státní, já dělám pro státní organizaci, pro město, potažmo stát, že? Dostali jsme to samé od našich odborů. A to by bylo docela prima, ne? Se šéfem za ručičku, ne? V průvodu. Já tě můžu ubezpečit, že na 99,9% jsem si jist, že tam určitě spoustu lidí z managementu nešlo a nikdy by nešlo. Oni to odskáčou zaměstnanci, oni jenom velí v podstatě. To je něco jako s tím Ivanem Bartošem. Oni se ukazují, to je jo? Prostě pouzování, oni se ukazují, protože je to dneska politicky žádané, politicky korektní, tak prostě i odbory tady toto udělali, jo.
A to je stejné, jak třeba teď jsem se díval, já nevím, jak město třeba tady vyhazuje peníze za, konkrétně dopravní podnik vyhazuje peníze za stojany na kola, nebo nějaké, mají to být nějaké zamykací možná budky na kola, tak tady máme jeden dopravní uzel, kde prostě teoreticky by lidi mohli nechávat kola, takže oni vyhodili 800 tisíc dolarů, skoro milion dolarů, za tady tenhle ten stojan, ale mají problémy dát peníze, já nevím, na provoz jiných věcí v tom dopravním podniku, jo. A problém je ten, že ten stojan na kola za těch 800 tisíc je zakázka soukromé firmě, takže tam se dají třeba možná, dejme tomu, nějaké peníze bokem dát, Ano, ale ano. to mě byla jedna věc, která mě napadla, ale druhá věc byla ta, že vlastně tohle je opět pouzování, protože dneska, jak se tak bojuje proti tomu klimatu, proti těm změnám klimatu, tak prostě dopravní podnik a město hned museli ukázat, jak to myslí vážně, a prostě hodíme tam milion na ten stojan na kola, jo? No, ono to je cool, ono to je takové trendy, protože to je taková ta Tak. cyklolobby, kteří vlastně se holedbají tím, jak je zdravé jezdit na kole ve městě mezi těmi náklaďáky, mezi Tak. tím smogem a splodinami, jo, to je hrozně zdravý a mají tam dokonce i pruhy na silnicích, A jo, ale nadýcháš se těch splodin mnohem víc, než kdyby si jezdil autem po městě, jsem rád, že jsi to zmínil, protože cyklolobby je tady velice, velice silná. Spoustu let tady orodujou starosta města Vancouver, bývalý Robertson, nebo nevím, jestli ještě pořád, ale myslím, že už není, tak tady nechal dokonce třeba sebrat jednu lajnu nebo dvě lajny přes most. Jo. Kdo byl ve Vancouveru, tak ví, že ve Vancouveru se jezdí přes mosty hodně, protože centrum Vancouveru je na vodě, v podstatě je to Jo, jakoby tady máme taky v takový Praze přes Vltavu, no ostrov. jasně. No. Takže No. on sebral, byly tam, dvě lajny zpátky, myslím, na Burrard Bridge, a on z toho ubral jednu lajnu prostě pro cyklisty, protože cyklisti nebyli ochotní používat jeden ze dvou chodníků přes ten most, kdy měli slézt z kola a převést to kolo, protože by jinak jezdíš na kole mezi No, mezi chodci. chodci, tak to není bezpečné, že jo? Ne, to oni dělat nebudou. Oni musí na tom kole jet, oni musí jet na tom kole, oni nemůžou slézt, jo? Takže oni potřebují pruh pro sebe. No, takže město bojuje proti změnám klimatu tím, že seberou jednu lajnu, vytvoří zácpy na každé straně mostu, Ano, takže takže auta tam pěkně propálí auta mnohem více stojí, nafty, mnohem tak, více nafty, tak, tak. kouří to tam, lidé v okolních barákách se mohou nadýchat více smradu, jo, takže je to úplně Ano. paráda. A navíc, já jsem říkal manželce, já říkám, podívej se na něco, když jsme někam jeli, já říkám, schválně teď sleduj semafory a tady uvidíš, jak to myslí vážně se změnou klimatu, protože třeba to město Richmond, o kterém se mluví, ta čínská komunita, tak vyhlásila před pár týdny climate emergency, něco jako klimatické nebezpečí, stav klimatické nouze, Ano, se dá ono říct, to jo? vypadá, aby se lidi vystrašili, jako Tak, jo. tak, tak, Jo, tak. jo. Prostě blíží se konec světa, je to, jo, Jasně. a takže bude se bojovat proti klimatu, budou se házet na to peníze, musí se zvýšit daně, protože jinak zahyneme všichni hroznou smrtí. Ano. A takže vyhlásili stav klimatické nouze a já říkám manželce, říkám, protože ona vyrůstala v Americe, takže má americké vzdělání. Já jí říkám, víš, co se bude dít, nebo co se děje, když tady, jak vidíš, chodce, že ti vlezou prostě před auto. Jo? Tady už je to normální, tady chodec se nezabývá tím, jestli jede auto po cestě nebo ne na přechodu. Prostě jde po chodníku a jde a nezastaví a vleze ti klidně před autobus nebo před náklaďák, jo? Protože on má právo. Přejed mě, já mám právo, jo? Být přejetý. Takže jí říkám, víš, co se děje, když tady tenhle ten chudec zastaví auto nebo náklaďák, co se děje ve vzduchu, ten náklaďák zastaví, běží tam na volnoběh, že všichni to víme, to nemusím tady vykládat.
ale jim to nikomu tady z těchto lidí nedochází. Jo? A já jsem se jí ptal manželky, říkám, ty máš americké vzdělání. Já říkám, učili tě, nebo říkali vám něco takového ve škole? Ona říká, no když mi to teď říkáš, tak to dává smysl, ale samozřejmě, že ne, jako to jsem nikdy neslyšela jako předtím. A já říkám, tak teď sleduj semafory. A za ty roky to mám tady vyčíhnuté, prostě tady jezdíš od červené k červené. Po Vancouveru, v Richmondu, ve všech těch městech, nějaká synchronizace světel neexistuje, to tady v životě nikoho nenapadlo. Uh-huh. Okay? Tady je pravidelně jezdíš prostě od červené k červené a aby se to nepletlo, tak tam, kde v tom Richmondu přemalovali ten duhový chodník, tak z toho udělali ještě světla, přidali tam semafor, takže teď tím tuplem, jak se to předtím dalo jakž takž během odpoledních hodin projet, tak teď se tam vytvořily zácpy. Jo? Asi, to je taky docela zajímavé, protože teď v Praze nedávno taky vydali vyhlášku, tady totiž vládnou Piráti, tak oni vydali vyhlášku, že v Praze se sníží rychlost i na magistrále, prostě všude pojede se všude 50. Ale také to není navázané na řetězování v rámci synchronizace světel. To znamená, že auták jede, zastaví, rozjede se, zastaví, místo aby tak nějak jako plynule jel v rámci nastavení té rychlosti, kdyby to třeba takto ospravedlňovali nebo v rámci implementovali určitou změnu právě díky řetězování těch semaforů za sebou, aby ta auta nemusela stavět hodně, hodně se rozjíždět. Ne, nic takového, prostě na férovku dali na celou Prahu 50. Jo, a to je taky takové ad hoc řešení, které vlastně nic neřeší. Jo. Něco podobného jako právě v tom Richmondu u vás. No je to pouzování, to je přesně to, co říkám, to je prostě jenom pouzování. A když manželka mi říká, no jo, ale děle se mluví pořád o tom klimatu a tak dále, já jí říkám, poslouchej, musíš rozumět jedné věci, mluvení nic nestojí, sliby nic nestojí, všechno vypadá pěkně, lidé zapomenou, pak naslibuješ znovu a všechno hraje. Já když budu starostou, když budu politikem, tak budu slibovat, budu mluvit, jak o něčem bojuju a tak dále, ale nemusím za nic utratit ani dolar, nemusím investovat do synchronizace světel, nemusím nic dělat, to si nechám na příště. Zase lidi na to zapomenou a příště zase naslibuju nebo přijdu s tím jako s velkým objevem, že budeme synchronizovat světla. To, prostě a dobře, já jsem ji říkal, lidé si musí pamatovat, co kdo řekl, protože jinak je to pořád dokola. Politici slibujou, že jo, kde ve firmě, v které firmě na světě přijdeš žádat do zaměstnání a přijmou tě na základě slibu? Žádné. No. Každý bude chtít vidět, co jsi udělal, odkud jsi přišel, bude chtít reference. Z nějakého důvodu to nikdo na světě nevyžaduje od politiku. Od politiku z nějakého důvodu se dělají debaty před volbama a tam se volí na základě toho, co politici naslibují, co udělají. To je možná něco podobného, jako třeba vznikají teď hrozně jako inovativní metoda, že vznikají takzvané strouhy podél silnic nové. Protože když prší, ta voda teče, že ty to teče do silnic a je tam prostě problémy, podmáčená silnice, vozovka a tak dále, tak se tam dělají strouhy, to bylo vždycky. Akorát, že teď se to jmenuje odtokové drenážní kanály, no a ono to tak honosně zní, že jo, velkolepě, že to je nějaká nová inovativní metoda, samozřejmě na to čerpají hromadu dotací, jo, a je to v podstatě inovativní metoda, něco, co tady bylo pořád, jmenovalo se to strouhy, teď se to jmenuje odtokové drenážní kanály, no a je to hrozně cool, jo, a teď se to hrozně rozmohlo a čerpají se na to samozřejmě dotace. Jo? Takže to je něco podobného s těmi politiky, kteří objevují už to, co bylo dávno objevené. Tak, je to prostě podvod. Je to, veškeré tyto věci jsou založeny, dá se říct, na principech organizovaného zločinu a podvodu. Vymyslí se něco, udělá se tomu PR, a prodá se to občanům, tak daňovým nevolníkům a pěkně se z toho budou sypat peníze, média to podpoří, že jo, takhle je to ze vším, že jo. Vlastně celý svět takhle běží, dá se říct. A protože my nejsme politici, tak můžeme vám slíbit, že teď si právě zahrajeme písničku a ten slib skutečně splníme a písničku si opravdu zahrajeme, takže nemusíte se bát, že my, co vám slíbíme, tady u nás na Svobodném vysílači, takže bychom nedodrželi, takže poslouchejte, zůstaňte s námi. Naším hostem, který nás provází dnešním večerem, je Láďa z kanadské Britské Kolumbie. Hezký večer.
Vláďa z kanadské britské Kolumbie je stále naším dnešním hostem, je naším společníkem dnešní večer. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a my si povídáme o procesech, které se jaksi záhadným způsobem z Kanady kopírují nejenom tedy do Spojených států nebo ze Spojených států do Kanady, ale také do Evropy, potažmo do České republiky. Ale co jsem chtěl ještě v souvislosti s tím oper, nebo tou oper, které jsme se bavili v předchozím vstupu, nebo o kterém jsme se bavili v předchozím vstupu, že to byl chlap, to nebyla žena, v rámci oper to byl chlap. Když si rodič, jako rodič chceš si nechat pohlídat dítě a máš tu drzost si zjistit pohlaví au pair, zjistíš, že je to chlap, přičemž chceš raději dát pohlídat tvoje dítě ženě, tak tady je třeba zajímavé, že teplouši. Já si pamatuju, že v 90. letech minulého století, když tady byla ještě relativní svoboda projevu, tak se mohlo teploušům říkat teplouši, cikánům, cikáni a tak dále. A já poměrně s nostalgií vzpomínám na 90. léta. Já jsem v té době tady vyrůstal, tak se aspoň takto nostalgicky do nich vracím. Takže teplouši jsou většinou hrdí na svoje pohlaví. Ukazují nafukovací penisy na různých pochodech tvrdosti, nebo pardon, hrdosti. A jsou hrdí na své pohlaví. Ale když v tomto konkrétním případě si chceš ověřit to pohlaví au pair, tak už na to tak hrdí nejsou. Takže to je přesně ta licoměrnost a pokryteckost, kdy pokud jim z toho pohlaví pramení, plyne nějaká výhoda společenská, ústupek, tak se div nesflíknou do naha a neplácají se po hrudníku, že jsou těmi teplouši, ostatní padněte na zadek a skláníte se před námi až k zemi. Ale když je ta orientace nebo pohlaví má znevýhodnit jaksi v rámci tady té oper určité postavení jejich, tak už jim to najednou nějak vadí a skoro vás zažalují, když si jejich pohlaví ověřujete. Jo? To je zajímavé, že? Taková ta pokryteckost a odlišný přístup. No tak není to nic nenormálního, jak říkám, tohle je čistě jedno velké zneužívání nebo podvod tady těchto lidí, že, kteří nemají nic jiného na práci, nic se v jejich životě neděje v podstatě. Mně se třeba, dostal jsem se do konverzace s několika lidmi tady, s Kanaďany a dokonce i se známými z Ameriky, bavili jsme se o tom, proč tady lidem takhle jakoby straší na věži, proč vymyšlejí tady různé věci, proč se, a teď jako tetování, nechci říkat nic proti tetování, tetování je každého věc, ale proč jsou tady takový extremisté v tetování, kteří jsou celý potetování znetvářejí si tělo různými kruhy kravskými do uší, jak roztahují ty uši a podobně. Nebo piercingy a tak dále. Piercingy a tak dále. Tak mě, a to, mě jsi se, vždycky... to jsi se bavil se čistokrvními Američany, Kanady, ano, nebo imigranty? Ano. Protože to je rozdíl, že jo? To je čisto, rozdíl, tak, právě to chci říct, čistokrvnými. No. A protože tady se to objevilo v posledních letech, tady prostě musí každý kluk musí mít stetované ruce kompletně, musí vypadat jak tapeta, že jo? A takže jsem se je ptal, jak to změnilo jejich život jako k lepšímu. A tak jsem se setkal s takovým nepochopením. A tak jsem se ptal, co teda to projevuje, jako, nebo proč nosí ty piercingy, nebo to tetování a tak dále. No to je moje identita, to je jako kdo jsem já. No a tehdy jsem si vzpomněl, že vlastně v Americe, když jsem tam kdysi přijel před už skoro čtvrtstoletím, tak jsem zjistil takový fenomén, že se tam každý hledá. Jo, já jsem tomu ze začátku nerozuměl, ale prostě lidi tam byli ve stresu, chodili k psychiatrům a utráceli peníze za léky a tak dále na hlavu, kvůli tomu, že nemohli pořád přijít na to, čím jsou, kdo jsou. Chodí k psychiatrům, protože na to nemohou přijít. A mi to nikdy nešlo do hlavy. Nikdy mi nedošlo, celé ty roky jsem to nechápal. Já říkám, proč se hledáš, kdo jsi, čím jsi, co myslíš, jako kdo jsi, čím jsi. Pořád a nikdo mi to nebyl schopen vysvětlit. To je na tom to nejlepší. Mm-hmm. Já jsem se ptal a říkám, vysvětli mi tvůj myšlenkový proces. Já bych to rád pochopil, jako proč bych se měl já třeba konkrétně hledat. Já nevím, jako já vím, čím jsem. Já se jmenuju tak a tak, pocházím z Čech a jo, mám tady toto vzdělání a to tím jsem. Jasně. Jo, ale mi to nejlepší na tom je, že stejně tak, jak s tím piercingem a s tím tetováním, i tady to hledání sama sebe mi nikdo nebyl schopen vysvětlit. Ono je to trendy, ono je to takové očkování, že oni je jaksi stimulují nebo motivují k tomu, aby jaksi nacházeli pořád sami sebe. A to je, jak říkáš o tom, že to je trendy, tak říkám, tak každý chce být unikátní,
Každý chce být unikátní, každý chce být, říkám tak, že unikátně se každý stetuje a jsou unikátně všichni stetovaní. No ale my máme to tetování jiné, já tam mám tady tohle, říkám, aha, takže ty chceš, aby k tobě někdo přišel a jako na 30 cm a začal zkoumat tvoje tetování a ty mu o tom můžeš vykládat. Jo, ok, dobrá, tak to bych třeba pochopil. A že má někdo takovéhle chutě. Ale co jsem tím chtěl říct, celou dobu jsem přemýšlel nad tím, proč to je, co zatím je. No a v podstatě jsem přišel na to, že to je tím, že lidé nemají, nic jiného se v jejich životě neděje. Já totiž, čeho si všímám v poslední době, že se zvyšuje trend takzvaného jakoby sebepoškozování. Jo? V podstatě i to tetování, i ten piercing, to roztahování těch uší a tak dále, můžeš považovat za sebepoškozování, protože tito lidé jim nevadí, že budou trpět bolest a nebo nějaké následky později, ale dá jim to tu satisfakci, že budou zajímaví, aspoň na chvíli. Jo? A někdo se bude o ně zajímat. Toho jsem si všiml třeba i, že lidé že nemají problém s tím, že se nechají třeba přijet autem. Zní to extrémně, ale já si toho v poslední době všímám, že prostě oni nemají vůbec absolutně žádný put sebezáchovy a na úplně natvrdo ti vlezou pod auto. A když je srazíš, tak je srazíš. Já jsem měl právo být sražen, no a teď jsem zraněn, teď mám zlomenou nohu, zlomenou páteř a jsem v nemocnici a teď se o mě budou všichni zajímat. Nikdo se o mě nezajímal předtím, ale teď budu v televizi a teď se o mě budou zajímat. Já jsem se tady na to díval, četl jsem i o tom nějaké články, on opravdu ten trend je na vzestupu, ona opravdu jsem se nepletl. Ten trend sebepoškozování souvisí s tím, že lidé trpí i to nacházení se. Že lidé trpí tím, že nejsou, že se nic v jejich životě neděje, že ničím nejsou. A podle mne je to tou společností. Tady nemají zase jakoby takhle šanci nebo možnost se v něčem uplatnit, když nad tím přemýšlíš. Jako já si pamatuju možná ještě i od mládí třeba, že lidi se skupovali do pár, různých chodili ven, jo, všichni společně, prostě měli jsme kámoše, podnikali jsme věci společně. To oni třeba ani tak nemají, že? Tak, přesně tak, protože jsem nad tím přemýšlel, co jsem viděl v Americe, co jsem viděl v Kanadě, jak rozdílné jsou ty dvě společnosti a můžeš tady vidět rozdíly. Mezi Kanaděny a Američany 100% jsou rozdíly. Jo? My když jsme se tady stěhovali do Kanady vlastně, tak to mělo být, já jsem tady přišel teda první, mělo to být jenom na chvíli, ale manželka byla ještě pořád v Americe, takže jezdila tam a zpátky a já jsem jezdil tam a zpátky, jo? Ale s tím, že ona se přestěhuje tady na chvíli, ale potom zeme zpátky do Ameriky. No a ona mi počase říkala, víš co, a když to tady vidím v té Kanadě, tak co kdyby jsme zůstali v té Kanadě jako nějaký čas? Mi se to tady zdá lepší. Já jsem říkal, jo, jako je to tady ve spoustě věcí je to tady lepší. Takže jsme skončili tady prozatím. Ale co tím chci říct, jsou vidět rozdíly v té společnosti, jsou vidět právě přístupy, jak ty říkáš, jestli se lidé dávají dohromady, anebo jestli tam převažuje individualismus, což je problém Ameriky. Jasně, singles, všichni singles, mileniálové. Tak, a já jsem říkal manželce, a říkám, víš co, jak když se na to tak dívám, tak já si myslím, že jsem našel odpověď na to, proč se tady toto děje. Protože jsem se podíval na své mládí během komunismu. My jsme měli bývalé sportovní školy, že, za komunismu. To znamená, děti, když měli talent, tak mohli jít do sportovní školy, že my jsme měli ředitele v základní škole, který byl šílený sportovec a někoho tam zrovna ze základky, už se nepamatuju, kdo to byl, přetahovali takhle na sportovní školu. Byly svazarmy, byly různé kroužky, kdy rodiče mohli děti posílat do kroužku. Já jsem jich prošel taky spousty, různé umělecké a technické a tak dále, že? Kdy se to dítě zaprvé naučilo životu ve společnosti, naučilo se spoustu věcí a taky se dalo zjistit, v čem to dítě je dobré a není a od toho se to potom odvíjelo. Jo? Takže ve zkratce jenom, co jsem chtěl říct, byly různé zájmové činnosti, bylo co dělat a nebyl čas na zabývání nad hlubokým filozofováním nad tím, kdo jsem a proč jsem. Ano.
Takže tohle jsem říkal manželce, ona tak nad tím přemýšlela a říkala, to mohlo být docela jako zajímavé. A já jí říkám, no ty jsi vyrůstala v Americe od tvých 10 let, tak mi řekni, co jako dítě, co jsi měla za činnost, za možnosti činnosti, žádnou. Jediná činnost, která byla, a já jsem to viděl taky, když jsem se tam přestěhoval, u dětí, jediná činnost je ze školy do McDonaldu anebo do molu, do toho, to jsou ty moly, jsou ty prodejní centra, ano. Obchodní centra, a nebo do kina, no a to je všechno. Tím to končí. Ale ono to je tady taky v podstatě. Ze školy vypadnou, jdou rovnou do McDonalda, tam se spoujek nezavření. Já vůbec nechápu, kde na to třeba berou prachy, ti zpratkové. Jo, 15, tomu je 14, 15, jo. Ty kapesný, to jim vystačí, já nevím, na 2, na 3 McDonaldy, protože to máš za kilo pade, i když máš nějaké ty slevné a další věci. Jo, ale v podstatě je to tady úplně stejné a samozřejmě ti lidé, kteří potom nemají co dělat, nemají do čeho píchnout, takzvaně zpytují to své svědomí, hledají se, stále filozofují o čem si, kdo je a kým by mohl být a na Facebooku se vytváří virtuální profil v rámci sociálních sítích s určitými jaksi náznaky celebritizace, jo, protože tam chce být každý celebritou, že na sociální síti být něčím více, než kým je ve skutečnosti, tak potom samozřejmě jsou z toho tak nablblí ti mileniálové různí, právě proto potom berou na to různá ta psychofarmaka a potom se to ještě prohloubí samozřejmě, potom je to úplně odrovna. Tak a můj závěr je, oni trpí nezájmem. Všichni tito lidé trpí nezájmem o svou osobu od ostatních a trpí tím, že nejsou ničím unikátní, že nic neumí, jakoby v podstatě, nebo nedělají nic unikátního. No a právě z těchto lidí se rekrutují potom vášniví aktivisté. V pátek nechodí do školy a protestují. Tak. Mimochodem už, já jsem říkal, ptal jsem se všude možně, jestli o prázdninách byly nějaké protesty studentů a nebyly, takže ne, jsem říkal, konec světa se odložil během letních prázdnin a začíná 1. září zase. No jasně, to musí počkat, až začne škola, aby se tak, mohla tak, to je důležitější. Tak. Ale já jsem chtěl ještě a možná přejít k dalšímu tématu, protože tady u nás v České republice dost často řešíme takzvanou, nebo my ne, ale některé složky a útvary, tak řeší takzvanou předsudečnou nenávist. To si vymyslel oranžový náčelník Hamáček se svou skvadrou soldateskou nohsledy, kteří už jsou naprosto zoufalí z toho, že jim lidé tu jejich verzi takzvané demokracie nežerou, lidé myslí samostatně a hlavně to, co sami chceme, aniž by nám to nevysvětlil nějaký ten uvědomělý svazácký politruk na České televizi, jaký si na to máme udělat názor. Rozuměj, oni chtějí, aby lidé měli svůj názor, ale také chtějí, aby se ten názor lidí shodoval s tím jejich názorem. A to se ne vždy vydaří. No a stále větší počet Čechů se nedívá na ty správné televize, nečte ty správné noviny, nečte ty správné servery. Oni ztrácejí vliv. Prostě do propagandy vrážejí takový prachy a lidi si stejně pořád myslí něco jiného, než co jim řeknou. Rozumíš, oni si na to zjednali dokonce prvotřídní špičkové americké agentury na ovlivňování veřejného mínění a na ty tvrdé české dubové palice, kdy naše generace byly tvrzené, 300 let Rakouskem Uherském, pak německou nacistickou třetí říší, pak 40 let Sověty, tak oni se hrozně diví, že ta jejich propaganda pořád nějak nezabírá. Ty dubové české palice, to mají asi v tom genofondu národním, si stejně svébytně myslí, co chtějí. No a tak si Hamáčkovo vnitro zvolilo novou zákonnou normu zvanou předsudečná nenávist. No a do této škatulky naházejí ty nenapravitelné z nenapravitelných. Existuje nějaká verze podobného paskvilu i v Kanadě, kde už to, co si myslíš, a ani to nemusíš vyslovit nahlas, stačí jenom, když si to myslíš, a už by tě útvar HKMM, to má být nový útvar u nás v České republice HKMM, Hamáčkovo komando korektního myšlení HKMM, jako je CTHH nebo NUKIP, tak vzniká HKMM, v Kanadě to je jiné komando samozřejmě, tak že by tě zatklo třeba za nějaký ten ideozločin v podobě nějaké podobně vytvářené legislativní škatulce, jako je u nás právě ta předsudečná nenávist. Něco podobného v Kanadě? Nejsem si ničeho takového vědom. O té předsudečné nenávisti, o té nenávisti, to je jeden z dalších mnoha dalších příkladů toho, jak se všechno
jak se tyto procesy rozšiřují v těch našich takzvaných západních zemích, v té západní společnosti ve stejný čas, stejný nápad se šíří. Ta nenávist v podstatě, když by někdo začal, šel zpátky a podíval se na časovou osu, kdy začali tito aktivisté odsuzovat ostatní z nenávistí a z nacismu a z fašismu, tak se zjistí, že je to v podstatě v malém časovém rozmezí, kdy se toto šířilo všude. Jo? Ano. Takže tohle je další věc, která se šíří velice, velice rychle. Nicméně, ve stejný čas teda všude, takže organizovaná. Nicméně musím říct, že tady v Kanadě prozatím jsem nezaregistroval, že by někdo, něco jako třeba v Německu nebo v jiné, nebo ve Švédsku, nebo já nevím, jak dalece jsou na tom v Čechách za zavírání nebo postihování lidí za jejich komentáře na Facebooku a na sociálních sítích a tak dále. Prozatím v Kanadě si nejsem vědom toho, že by se něco takového tady dělo a že by toto nějak postihovali. Jsou to většinou aktivisté, kteří se snaží na tohleto opozornit, ale ani v Americe, ani v Kanadě bych neřekl, že je to v tak velkém měřítku nebo v tak rozjetém měřítku jako v té západní Evropě. No možná to je čistě evropský výmysl z evropské dílny tohle, protože tam je pořád ta prokletá americká ústava, která v první dodatku umožňuje lidem, aby měli svůj vlastní názor, projev a tak dále. Druhý dodatek, aby měli své vlastní zbraně. Všechno to se snaží nabourávat, jak si. Ano. Pořád jim to nejde, ale pořád je tam ta šílená americká ústava. Jo. Ono je tu taky, ale jedna další věc. On je rozdíl mezi, samozřejmě je rozdíl mezi mentalitou Evropanů a Američanů a Kanaďanů, že jo. Kdysi jsme se o tom bavili, že my Evropané jsme takoví jakoby pokorní a slušní a tiší a tak dále, kdežto Amerika, Kanada to bylo vždycky, Austrálie to byly vždycky takový rebelové a prostě a jde se na sílu takzvaně, jo. Takový pistolní systém. Nedáme si nadělat na hlavu. A jasně. Právě proto, že měli ty zbraně a tak dále, ono se strašně těžko prosazuje něco takového ve státě, třeba jelikož já jsem vlastně strávil celý svůj čas v Texasu a v Americe, takže ve státě, kde je takovýhle sklon k zbraním a k té takzvané svobodě, říkám takzvané, protože si taky nechávají brát některé věci, které by třeba ani za komunismu neprošly, jo? Nechají dělat, jsem chtěl říct. Ale v takovýchto zemích je těžké něco takhle narychlo protlačit, protože se může stát, a vím, jsou si toho očividně vědomí, se může stát, že až se tady tihletí rednecks, jak se jim říká, červené krky, to znamená ti bílí nejenom z Texasu, ale z toho jihu, takový ti buraní jako takzvaní, kdyby se vzbouřili, tak budou mít druhou válku v Americe, že jo, občanskou. Takže tam, jak říkám, nejsem si jistý, snaží se to protlačovat aktivisté z univerzit, snaží se to protlačovat různí profesorové, že tady ti, kteří dokonce volají po vymýcení bílé rasy, ale sami jsou bílí, takže tihle se to snaží, ale že by složky bezpečnostní šly po takovýchhle věcech, zatím si nejsem vůbec toho vědom. Ono je také zajímavé, že jak jsem hovořil v souvislosti s těmi špičkovými americkými agenturami na ovlivňování veřejného mínění, tak američtí sociální inženýři a tak dále, tak ti naši debílkové si jaksi pořád neuvědomují tím myslím politiky. Že to, co mají vyzkoušené ve Spojených státech, co na americké davy, na americké masy zabírá, tak tyto metody nemůžou jenom tak vzít a okopírovat je a použít je jako klon, jako know-how v České republice, protože tady to prostě nezabírá. O tom se přesvědčili u voleb jak socani, kteří si najeli také americké agentury, tak topkaři, tak i STAN. Já si ale nemyslím, že jsou Češi tak
chytřejší než Američané nebo hloupější než Američané. Samozřejmě, aby si Češi zvyšovali sebevědomí, tak vyhmátnou vždycky nějakého toho amíka, který si myslí, že Nebraska je v Iráku a posmívají se tomu 10 let a vystačím to, vydržím to. Ale když to porovnáš, nemyslím tu mentalitu, nebo o té se taky můžeme pobavit, ale myslím takovou tu přirozenou inteligenci, něčemu věřit nebo o něčem pochybovat, to takzvané kritické myšlení. Jo? Proč myslíš, že ty postupy agentur, jak ovlivnit veřejné mínění, třeba ve prospěch migrace, multikulturalismu, nebo teploušů, nebo cikánů v Americe, černochů a tak dále, tak jim to v Česku prostě nefunguje. Češi nejsou o moc chytřejší, jak jsem řekl, nebo o moc hloupější než Američané. Nebo jak ty to vnímáš? Proč to tady nefunguje, ty osvědčené postupy, které v Americe zabírají úplně perfektně? Protože to jsou americké firmy. Američanovi a západoevropanovi nevysvětlíš přemýšlení nás, takzvaných východoevropanů, i když jsme Češi jako v centru Evropy, ale já to teď beru jako těch postkomunistických zemí. Jedna věc, které jsem si už dávno všiml, všimla si toho i moje manželka, tak mi říká, vy z těch zemí z té Evropy, vy jste úplně přemýšlíte úplně jinak. A říkala mi, hlavně ti z té východní Evropy, ti vidí problém všude, kde normálního člověka by to nenapadlo. Jakože vyšťouráme kdejaký, že přemýšlíme nad něčím a přemýšlíme nad tím dohloubky a vrtáme v tom najdeme tam tu pecku někde zakopanou, jako jo, a schovanou. A já jsem se o tom přesvědčil taky, protože v Americe a v Kanadě potkáš lidi z celého světa, kompletně z celého. A já se rád bavím s lidma, rád zjišťuji jejich názory, a v podstatě vím za celou tou dobu, že lidé z postkomunistických zemí dokážou přemýšlet víc než lidé ze zemí západních. A je to tím, právě co jsi zmínil před nějakým časem, že jsme prošli po generace různým fašismem, komunismem a tak dále, co se dělo v Evropě, že jo, přenáší se zkušenosti a z pokolení na pokolení a tak dále. Já vidím, že když mluvím se svými známými, ať jsou třeba z Británie, z Francie, nebo z Německa, nebo ze Švédska o některých věcech, oni některé věci jim nedocházejí. Prostě jim nedocházejí. Já se kolikrát pozastavím nad tím, jak to můžou nevidět, když se bavíme o politické situaci, jo, o různých věcech. Musím říct, že spoustu, všichni ti, s kterými se bavím, tak jsou v podstatě na stejné lodi jako my. Ale jsou tam vidět rozdíly, že jim některé věci absolutně nedocházejí. A oni už tam mi řekli, jeden Brit mi to řekl, říkal, no, ty budeš mít asi z toho komunismu, jste asi vyškolení, jako, že mezi vidíte řádky, některé, no. Že vidí, ano, čtete mezi řádky, jako já říkám, samozřejmě. Ale to není jenom jako, že by komunismus, ale to prostě, že to byla jiná společnost. Ta společnost fungovala na jiných základech, kdežto vy v západní Evropě jste fungovali celou dobu také na jiných základech. Pro vás byly, vy jste měli jiné hodnoty a na těch hodnotách bylo postaveno všechno. Bylo postaveno umění, vzdělání a tak dále a tak dále. Říkám tak, že my jsme dvě kompletně rozdílné společnosti, právě proto tohle Američanovi nemůžeš vysvětlit. A taky, jak jsme se bavili už v našich dřívejších dílech, Američané a i Angličané jsou postiženi, a můžu říct, že i Francouzi jsou postiženi všichni takovým stihomamem, že oni jsou nejlepší, ale hlavně to Američané to vidí, že když se bavíme o amerických firmách, takže Američané jsou tím totálně postiženi, že u nich je všechno nejlepší a všichni ostatní jsou akorát ti chudí a hloupí příbuzní. No. Jo, oni se dívají na Evropany jako na takové, no vždyť se podívejte, jak se tam furt mamrasíte a furt se nikam nemůžete dostat a furt ničeho nedosáhnete a furt se tam melete mezi sebou, hádáte a tak dále. Jo? Takže... A každá země mluví jiným jazykem, že? Tak. Říkají. Nedá se tam monopol udělat a podobně. Takže... Jasně. Takže z tohoto pramení, to je čistě, to je úplně jednoduché. Když jsme seděli
Seděli jsme v restauraci u dlouhého stolu a že spoustu lidí v Dallasu to jednou bylo a teď se dívám na konci stolu, se tam vášnivě hádají dva. No byl to Brit a byl to typický kluk jako Američan, tam Texasan, ten redneck, že, jak tomu říkáme. Yeah. A teď tak poslouchám, říkám, co se tam, a ten Brit se smál, ten Američan byl červený, zuřil. A teď jak poslouchám a on mu říká ten Brit, ale jak to můžeš říkat, když jsi tam nebyl. A Američan říká, ale já nepotřebuji nikam jezdit, protože tady to máme nejlepší. A ten Brit říká, ale jak to můžeš říct, když to nikde neviděl, já nic to vidět nepotřebuje, my to máme nejlepší. No normálně to bylo jak u blbých pět ráno. Takže a ten, říkám, ten Brit, ten se smál, ten vyloženě nechápal, ten vyloženě nevěděl, jak mu to má vysvětlit, a Američan byl vsteklý a myslel, že po něm skočí za chvíli. Jasně, no. Takže tohle to i krásně, tady je odpověď na tvoji otázku. Myslíš, že je to i generační mentalitou, taková ta vzdorovitost plebejského lidu nebaštit všechno, co nám vrchnost naservíruje, určité švejkovství, byť se to zdá být takovým směšným atributem, jo, ale ve výsledku žádný dobyvatel neskousne delší dobu, když se mu ten porobený národ za zády potutelně posmívá, vysmívá, vymýšlí na něj vtípky, ukazuje si na něj prstem, ale před ním samotným, když s ním mluví napřímo, tak se mu klaní a úctivě ho zdraví. Ano, pane, rozumím, pane, s radostí, pane. Takže mu vlastně nic vytknout v zásadě nemůže ten dobyvatel, ale ví, nebo velmi dobře tuší, že za zády se mu posmívají, že tu autoritu a společenský kredit si prostě ten dobyvatel nikdy nevydupe, ani u popravy 27 českých pánů, ani u popravy lidic a ležáků. I v těch nejtěžších chvílích si z něj Češi budou prostě utahovat. Američané asi nemají tento povahový rys v tom kolektivním měřítku celého národa, toho národního genofondu, tak proto třeba na ně, na mentální rovině, nebo řekněme psychomanipulativní rovině, ty postupy agentur na jejich manipulaci fungují, a než na Čechy třeba, na které prostě nefungují, protože my nad vším prostě pochybujeme. No, já bych řekl, že i v Americe začínají mít velké problémy. A velké problémy začínají mít proto, protože změnili, no, neřekl bych, že změnili imigrační kvóty, ale prostě a dobře, oni ti emigranti přicházejí z celého světa, přemýšlejí taky, ku podivu. A nebo k hruze amerických elit. Takže se můžeš setkat s tím, že vlastně když se bavíš i tady v Kanadě, když se bavíš s Kanaďany, ale když se bavíš hlavně s Kanaďany, kteří jsou emigranti, první anebo druhá generace, tak zjišťuješ, že mají v podstatě jakoby naše názory a že mají v tom jasno. Jo, problém je v této společnosti teď, že se ukazuje trend ten, co jsme zažívali za komunismu. Všichni víme, že je to, že se lže, všichni víme, že nemá cenu se angažovat, že to je všechno prohnilé, ale nebudeme o tom mluvit. Hlavně to neříkej ve škole. Ano, ano, ano. Jo? Takže přesně tohle je teď v této společnosti. Každý se bojí něco říct, protože jako třeba v našem zaměstnání nebo v naší firmě si nikdo nedovolí přijít a otevřeně začít vyskakovat proti, že ho uráží LGBT. Jo? A nedovolí si to, řekl bych, ani nikdo, kdo je muslim. Protože by s ním, i když je muslim, tak by s ním pravděpodobně vyrazili dveře. Teď, zrovna v této chvíli. Takže teď vlastně se dostáváme do situace, kdy tady tahle propaganda nějak nefunguje. No v podstatě můžeme to vidět v Americe i na volbách, že jo. Spoustu emigrantů, spoustu nebílých volilo Trumpa, to vím na 100%, protože je znám a sami mi to řekli. A lidé si můžou najít spoustu videí a spoustu článků z Ameriky od různých organizací nebo individuí, kteří jsou barevní, i dokonce LGBT, kteří jednoznačně bojují za Trumpa. Právě proto, protože už mají dost té propagandy, která se v Americe na ně valila za dekády. Že vidí, že to je prostě prohnilé, ten systém. Takže začínají mít tady s tímhle problém i tady.
A já si myslím, že když jsem mluvil o tom dobyvateli, jestli dobyvateli není jasné, že ten národ se přece jenom nepodaří pokořit. No, to bylo v historii vždycky stejné. Já si myslím, že každému dobyvateli je to jasné. Stejně tak jako každému politikovi je jasné, že dříve nebo později se ta větev pod ním zlomí. Ale tady se jedná o čas a o tu rovnici, jak kolik můžeš získat zisku za ten čas, než to skončí, než ti skončí žně. Ano. Takže po nás potopá. Tito lidé, promiň, tohle je myšlení, tohle je totiž přemýšlení kriminálníků, jako lidí s kriminálními sklony. Člověk, kriminálník, nepřemýšlí dopředu, nepřemýšlí dlouhodobě většinou. Ti, kteří přemýšlí dlouhodobě, jsou velice úspěšní a stanou se z nich potom podnikatelé a politici a tak dále. Ale většina kriminálníků nepřemýšlí, nemají dlouhodobé cíle. Přemýšlí krátkodobě. Oni dobře ví, že dřív nebo později to skončí. Ti, co vykrádají, vykrádají banky, bankovní lupiči, že jo, v historii, ti moc dobře věděli, že jednoho dne je někde obklíčí a postřílí je. No ale přesto tohle to dělali. Přesto říkali, tak než se to stane, tak prostě si budeme užívat života. Takže tohle je myšlení těchto lidí a je úplně jedno, jestli jsou to bankovní lupiči, anebo jestli jsou to lidé, kteří vlastní International Money Fund nebo Světovou banku. To je každý vlastně krade na té své úrovni, já to rád přirovnávám k těm gaunerům, gangstrům, kteří přepadnou poštu, lokální namíří pistol na tu pošťačku, dejte sem peníze a tak dále, potom utečou a tak dále. No a nebo někteří kravaťáci, kteří prostě kradou tak, že píší různé spekulace, odhadnou, protože oni to velmi dobře umí v tom chodit, tak odhadnou ty spekulace, investice tak, že se potom namastí kapsy sami na sobě svou spekulací tak, aby ohrozili i potom ostatní, ale oni na tom trhnou velký balík a v podstatě dělají to též, akorát že na jiné mentální úrovni v podstatě. Ale jsou to lupiči, ať ten gangster, který přepadne tu poštu, anebo ten kravaťák v tom bílém límečku, který pouze jakousi investicí, spekulací na burze docílí velkého obratu ve svůj prospěch, ve svůj zisk. Ale ono je ale pravdu, abych se vrátil k té metafoře s Američany a Evropany, potažmo Čechy. Ono je ale pravdou, že Američané nikdy nepocítili vlastně, co znamená být porobeným národem. Oni byli vždycky těmi pistolníky a bandity z toho Texasu, kteří přepadávali koně a kočáry a prostě nebo jiné země, potom když to transformuje do té novodobé politiky, upláceli vlády, přinášeli demokracii s ohlušujícím rachotem dopadajících bomb. Američané jediné, co pocítili, bylo přepadení a nálet Japonců na Havaj, že? Takže tady se vlastně těžko posuzuje ta mentalita národa na pozadí vyšší velmoci, jaksi, která promítá svůj otisk do zahraniční politiky určité vládní garnitury establishmentu vybraného státu. Ono je to asi možná skutečně specifičností nebo konfigurací daného národa ve světle generací, které si prošly určitou totalitou a v té následující generaci, alespoň v její části té následující generace, pokud se samozřejmě nepodaří, jak si získat srdce a mysl těch dětí ve školách, zanechali rukopis a určitou odtažitost k tomu, co zaznívá z oficiálních korporátních médií. Protože západní Evropa, tím myslím Británii, tak tady sice je království, hrabství, ten feudální archetyp, řekněme, je tu velmi silně zastoupený v tom britském národě, mentalitě. A přesto silná Británie, Commonwealth, že jo, vzpomínáme si na historii, která vlastnila kolonie po celém světě, říkalo se, že nad britským královstvím nikdy nezapadá slunce, to byla taková ta narážka, že jejich domíny a zámořské departmenty jsou roztroušené po celé planetě a v jedné části slunce zapadá a na jiné části vychází slunce zase nad jinými britskými departmenty, domíniemi a tak dále, tak tento obrovský, silný, hrdý národ, britský národ se nechal za pouhé jedno století, vlastně ani ne, vždyť Churchill vyhrál válku pro boha, vzdoroval obrovské armádní mašinerii německé nacistické třetí říše kobercovým náletům na Londýn, že, na britská města a tak dále, tak ani ne za jedno století, ale za pouhé půl století, za 50-60 let, se britský silný hrdý národ nechal zdecimovat tak, že ve 22 velkých britských městech jsou starosty muslimové. Já tu mám samozřejmě konkrétní města a jména, mohu
to dokázat a na to nemáme čas. Tak když jsme se bavili o tom, že některé národy jsou hloupější nebo chytřejší než jiné, že si nechají nabulíkovat od svých vlád naprosto totálně šílené ptákoviny, tak britská mentalita budovatelů a válečníků se za pouhých 50-60 let, jak si se tu bavil třeba o tom Britovi s tím Texasanem, jak se hádali, tak z toho národa dobyvatelů, budovatelů, válečníků se transformovala do národa, který se nechá utlačovat, znásilňovat a vraždit ve vlastní zemi. A co víc, ani si není schopný vládnout ve vlastní zemi sám a dělají to za ty samotné Brity různí sádikové, chánové, muslimové z Pákistánu a tak dále. Tak kam se poděla ta britská hrdost na svoje království, britské zvyky, britské obyčeje, britské tradice? Když si to všechno uvědomíme a poskládáme dohromady, tak to je úplně hotová tragédie. Je to klasicky opět z historie, bych tak řekl. Já jsem také nad tím přemýšlel a mám svoji teorii. Národ spachantí, takzvaně. Když se mu začne dařit, když se z něho stane velmoc, když se domácímu obyvatelstvu začne dařit velice dobře, tak národ spachantí. Elity budou takzvaně vymývat mozky svým občanům, protože z nich budou chtít mít poslušné ovce. To znamená, že začne extrémní propaganda, kdy my jsme ten nejlepší národ a my děláme jenom tady toto dobře a všichni ostatní jsou méně cenní a tak dále. A my potřebujeme naše životní úroveň zrůsta, proto budeme jezdit, nebudeme mít auto, budeme mít dvě auta, pak už nebudeme mít dvě auta, budeme mít tři SUV a tak dále a musíme mít k tomu loď a podobně. Jo? A k tomu, abyste si udrželi tento životní standard, tak musíme zbombardovat 9 dalších zemí, protože jasně, oni by nám chtěli ten standard vzít. A zničíš vzdělání této společnosti, aby se ta společnost, aby se jim nerozsvítila žárovka v hlavě a neřekli si, tady je nějaký problém. Takže tímto, já si myslím, prochází každé takovéhle impérium. Teď můžeme vidět v podstatě na Číně třeba něco podobného. Mám takové tušení, jelikož, jak říkám, tady žijí s velkou čínskou komunitou. Číňani jsou zase trochu jiní, tam záleží na kultuře. Že já jsem se třeba díval na Čínu a proč Čína nemůže za ty dvě dekády, v podstatě je to 20 let, co mají veškeré peníze světa k dispozici a veškeré technologie. Když chtěla firma začít vyrábět v Číně, podmínka čínské vlády byla, musíte nám dodat i technologie, musíte nám takzvaně pustit ty technologie, aby jsme viděli, jak se to dělá. Takže spoustu. Jasně. Takže měli veškeré peníze světa a měli veškeré technologie. Za 20 let pořád vyrábějí Aušusy a pořád nedostali se na úroveň Japonců ve spoustě věcí. A je sice pravda, teď může někdo, kdo byl v Číně, argumentovat se mnou, že dělají šílené věci tam, jo, různé ty rychlodráhy, vlaky. Jo, dělají, dobře, dělají. Ale já se dívám na tu časovou osu těch 20 let a těch všech peněz a porovnávám je s Japonci, kteří začali budovat Japonsko z ruin po druhé světové válce a jak rychle se dostali ve své produkci na světovou špičku. A pořád mi nešlo do hlavy, čím to je. Takže jsem se na to díval, to je další moje teorie. Kultura. A někdo může říct, to je těma zeměma, čím procházeli, ale já bych to řekl spíš jakoby kulturní dědictví. Jelikož je znám obě dvě teďka o hodně víc, než jsem je znal kdykoliv předtím, jak Japonce, tak Číňany. Číňani jsou, si myslím, v mé teorii, jsou zabrždění, šíleně zabrždění svými předsudky a pověrami. Číňani jsou šílený národ. Ti jsou tak pověrčiví. Tady v tom Richmondu se staví nové budovy, nové paneláky a nenajdete tam 13. patro. Není. Je 12. a 14. 13. není. Jasně. Číňani mají tolik problémů v práci nebo jak když něco staví, ti jsou tak pověrčiví. Já tady vidím, jak se obírají sami navzájem, kdy využívají některé ty gangy čínské, jo, občas dočtu, které využívají tady těch pověr a obírají staré Číňany, které tady přivezou děti, jo. Mám známou, která pracuje pro policii a je taky jako Číňanka z Hongkongu, takže jsem tam mi říkala některé případy. Takže Číňani jsou strašně zatíženi různými tady těmito předsudky a pověrami. Japonci tady toto nemají. Japonci mají mentalitu, že pracují na vzdělávání samého sebe. Japonec není zaměřen na zisk,
Číňan je pořád zaměřen na zisk. Furt někde utíká, furt někde spěchá. Oni jsou, moje známa z Ameriky jim začala přezdívat veverky od té doby, co tady byla, protože oni se pohybují a chovají se jak veverky, prostě rychle, tady, jo. Jasně, to prostě Číňana musíš mu šlapnout na ocas, aby ho zadržel na jednom místě. A takhle pracuje, takhle funguje jejich myšlení, kdežto Japonec je rozvážný. Japonec je rozvážný, není zaměřen na zisk výhradně, na materiální věci pro Japonce pro sebe a pracuje na sebe zdokonalování. Jsou to dvě úplně rozdílné kultury, když se člověk nad tím zamyslí. A když si někdo přečte něco o Toyotě, jak začala vznikat Toyota a vlastně to za to myšlení, zatím, teď nevím, jestli to byl nebo ten, kdo založil, myslím, že Toyotu, jak vlastně budovali tu firmu a tak dále, takže tam to je všechno jasné. Další známý z Hongkongu, ten mi půjčil knihu, je velká kniha o Indočíně, indočínská firma a tak dále, on je Brit teda, ale narodil se v Hongkongu jako syn britského nějakého námořního oficíra. Takže ten mi taky hodně vykládal o Hongkongu, o Číně a tak dále. Takže já jsem přesvědčen na 90%, že tyto kulturní rozdíly potom určují na možná i staletí směr oné země a úspěch nebo neúspěch a tím vlastně i tu mentalitu těch lidí. Ono, když to ale postavíme do evropského kontextu, tak když si ale vezmeš, že i Německo, Belgie, Francie, Holandsko nebo Španělsko, ba i ta Itálie teď nerozpoznají konkrétní rysy totalitních vlád, které chrlí jeden zákaz nebo omezení za druhým. Tohle musíte, tohle nesmíte, tohle je správné, to není správné, tohle se dělá, tohle se nedělá. A oni si do života nechají stále víc kecat, nechají se kibicovat, nechají svoje vlády, aby je stále častěji ničím omezovali, aby jim zahlcovali zemi tisíci krimigranty ročně, kvóty, nekvóty, legálními krimigranty, podotýkám, kteří už mají víza, jsou tedy takzvanými Evropany, evropskými občany legálními. To pořád zdůrazňujeme u nás na Svobodném vysílání, že politici, kteří pořád co si plafou o ilegálních nebo nelegálních migrantech, tak lžou do očí a dělají si z nás legraci, protože všichni krimigranté už jsou legální, mají víza. A ty západoevropské národy to nejsou schopné rozpoznat a ještě naopak tomu tleskají. Tak si říkám, že Češi ano, sice jsou blbí, knedlíková pohoda, to neřeš, pohodě, nevyvolávají paniku, nestráš a podobné keci, jo. Tak ti lidi by zasloužili pořádně proplesknout a profackovat, ale ještě zdaleka jsme nedosáhli takové genové autodestrukce, bych řekl, abychom tleskali vlastní záhubě jako právě ty západní národy. Tak Češi jako takový nejsme tak přihlouplí jako ti na západní Evropě v podstatě ještě. Ne, protože to je to, co jsem říkal, tam ty západní západoevropani sparchantěli, takzvaně, jak říkám, protože jim se dařilo dobře celou dobu, zatímco my jsme byli zadrátama v komunismu, jim se dařilo velice dobře. A konkrétně v případě Británie, v Británii jsem v životě nežil, ale pár Britů znám a z toho, co jsem vyredukoval, tak Británie je v podstatě něco jako Amerika. V Británii se žilo dobře, Britové takzvaně usnuli na vavřínech, plácali se po zádech, tak jak je ta Británie dobrá, jak je to vlastně dobrá země, lepší než spoustu ostatních. A tak dále. Pak do nich stačilo napumpovat trochu té ideologie, že se musí podělit o to dobro, že je spoustu zemí, kterým se tak dobře nedaří, třeba v té Africe, že a tak dále. Takže když sparchantíš tu společnost, tak je potom jednoduché je obalamutit. A v podstatě já si myslím, že můžeš tohleto vidět i na české společnosti teďka, protože to, v co se mění česká společnost teď, tak je v podstatě takzvaná západní cesta. Že jo? Začínáš vidět to chování, začíná snobismus. Snobismus je na neustálém vzestupu, zaměření se na čistě materiální hodnoty je na neustálém vzestupu. Vidíš vlastně tady tyhle ty
sluníčkáře a pravdoláskáře, jak najednou se cítí, že začnou, že by měli začít pomáhat všem ostatním, to je taky na vzestupu, i když jako Česká republika neprošla nějakým velkým blahobytem, ale když se bavím s hodně lidma teď, tak říkají, že prostě se daří v Čech a mají pocit, že prostě jsme na úrovni západu. Jako jo, se chtějí podobat těm celebritám. Já jsem si všiml takového fenoménu, že aspoň ten lesk té aristokracie, aby na nich ulpěl taky. A ulpí to na nich tím, že oni se začnou chovat právě jako ty takzvané celebrity, jako sluníčkáři, multikulturalisté, začnou razit ty stejné teorie, ty stejné teze, ty stejné názory. A oni se tak cítí být součástí jakési vyšší autoritativní moci a v podstatě i té celebritizace, že oni vlastně se chovají jako ty celebrity. Že? To je hrozně fajn pocit. Jo? Přesně tak to je, to napodobování životního stylu bohatých tím, že budu jezdit v BMW, na které sotva mám na jeho splátky a nebudu moc na dovolenou a tak dále, tak to je přesně ono. Mimochodem, já jsem si uvědomil, že jsme si dlouho nezahráli, tak to zkusíme trochu napravit a ten materiální postup pozměníme, dáme si trošku duševní osvěty nebo osvěžení, duševního osvěžení, tak. Takže Svobodný vysílač je vaším průvodcem. Dnešní večer nás provází a naším společníkem je Láďa z kanadské britské Kolumbie. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a po písničce jdeme dál, hezký večer. Tak máme po písničce a brháme se do posledního vstupu našeho povídání. Já doufám, že jsme vás neznudili, neunudili. A že naše povídání je poměrně zajímavé, protože my se snažíme mapovat takové jakési trendy, které probíhají zároveň na druhé straně Atlantiku, ve Spojených státech amerických, v Kanadě, a které se potom kopírují ty procesy i do Evropy a do České republiky. Tak už máme září. Začínají školáci v Kanadě protestovat taky v pátek, když už začala škola, aby se mohli fláknout, když byly prázdniny, tak to kupodivu nedemonstrovali, jak jsme si řekli, v dřívějších stupech měli lepší věci na práci, ale když je škola, jo, to se vyplatí demonstrovat a běda učiteli, který by jim to chtěl zatrhnout, aby zpratci seděli na prdeli a učili se v té třídě, tak by ho obětovali na oltář klimatického ekoterorismu. To se přece nesmí pochybovat o Grétině plachetnicové logice. Ale probíhá něco podobného také v Kanadě? Zaznamenáváš nějaké profesionální aktivisty ve školách podobného ražení, podobného střihu? Zatím moc ne. Není to, nepublikuje se to tady v mainstreamu nijak, ale já třeba jsem ve spojení s jedním politikem vysokým, bývalým vysokým, který byl vlastně jeden ze senior, senior politician, jeden z jakoby starší nebo nejzkušenější nebo nejstarší politiku za NDP, myslím, že byl za Nové demokraty v Otavě jako v senátu, v parlamentu, takže jsem s ním ve spojení a ten prostě se zbláznil na staré roky. A to zbláznilo, to začalo u něho dobře, protože on je Thunder Bay z Ontária a viděl, jak tam viděl prostě, co se děje v Ontáriu za posledních několik let, kdy se začínají zavírat, nebo začaly už dávno zavírat fabriky, přesunovat výroba a tak dále, že? Takže tak jako všude jinde. Tak to mělo velký dopad. Thunder Bay je taková odloučená komunita v podstatě, protože to je tam nahoře na jezerech, takže je to daleko od Toronto, od Otavy a tak dále. A takže jim tam potom nakonec, myslím, chtěli odstřihnout i vlakové spojení, kéž to nemůže člověk srovnávat s evropským vlakovým spojením, ale i tak jako aspoň nějaké tam existuje. Takže on se dal na zelenou dráhu. Dal se dohromady se zelenýma kanadskýma, což kteří nejsou až tak politicky úspěšní, ale v poslední době začínají nabírat jakoby tak obrátky, zvlášť tady na západě v Britské Kolumbii. A začal prosazovat Grétu teď v poslední době. Až tak, že jsem mu napsal, že by si měl trochu zjistit více o Grétě, přeposílávat články o tom, jak ta Gréta pluje na té lodi, aby ušetřila, tak jsem mu říkal, hele, měl by si zjistit trochu více detailů, než se spálíš asociováním se s tady tímto podvodem, jako jo.
Jako ti lodivodi, nebo kteří šéfovali, kteří jak si pluli tou plachetnicí, tak oni se vrátili do Evropy potom letadlem zpátky z té Ameriky. No. To jsi slyšel. Jo, právě o tom jsem mluvil. Právě o tom tohle jsem jako mu říkal, že to je, že kdokoliv, kdo se na to podívá trochu blíže, tak mu bude jasné, co to je za cirkus. Jasně. Takže ten se snaží tady dohromady se zelenou stranou jako něco nějak proti k tomu klimatu jakoby bojovat, ale nemá to, jak se to řekne, traction, nedostává to takové, nechytá se to tak moc, zvlášť protože Kanada je v podstatě založena na oleji a na ropě a plynu na těžbě. Tady ve vedlejší provincii v Albertě vlastně jsou ty ropné písky a tak dále, že? Takže tady je hodně velká lobby proti tomu jakoby tady těm klimatickým změnám, jako že? Takže, nebo teroristům, no. Takže prozatím to tu nějak moc se nechytá. Je tu boj samozřejmě, ale moc se to zase tak nechytá. Ono, tady v České republice začínají lidé, a to pozor, nejenom sluníčkáři, ale dokonce i lidé z našich řad, těch donedávna ještě jsem si myslel, že normálních lidí, přejímat propagandu kolem masa. Z konzumace masa se stalo politikum. Všichni aktivisté, vegani, co popíjejí sójové latte a cpou se raw, bio, dortíčky a k tomu zakusují sóju s klíčkama jako předkrm a nebo popřípadě jako přílohu, tak začali opět sekírovat a kibicovat ostatní, jak je maso škodlivé a že krávy a prasata prděj a tím vzniká metan, CO2, který škodí životnímu prostředí a že my, co konzumujeme maso, můžeme za globální oteplování. Prostě podobné debilní psychomanipulace jsem už dlouho nezaznamenával. Probíhá nějaká podobná kampaně v Kanadě? Co se masa týká, ne. Nevšiml jsem si toho opět a opět si myslím, že se to může dát k dobru lobby opět z Alberty, kde z Alberta beef, Alberta hovězí je jako velice známé, ale jedna věc mě vždycky na tom rozesměje. Přesně to, co jsi řekl o těch kravách, že kravy prdí a tak dále. Tohle není důvod klimatických změn. Důvod klimatických změn je to, že se kácí že Číňani kácejí pralesy amazonské a podobně, všude jinde možně, aby mohli pěstovat žrádlo pro krávy, protože v Číně se za poslední roky vehementně rozrostla spotřeba masa v Číně a v Indii. A rozrostla se proto, protože je to považováno za takzvanou západní stravu. To znamená, že to si nedělám srandu. Je to považováno. A na západě už se to zase není trendy, to je sranda. No, tak to jsou ty klasické vlny, kde 10-20 let se něco trvá, než se něco přelije, že je ta móda. Ano, ale prostě a dobře, v Číně, když jíš stejky a tak dále, tak už si daleko vyšší společnost. Ano. A Číňani, opět se vrátím k rozdílu mezi Čínou a Japonskem, Číňani jsou velice, velice založeni na kastování, na třídách, na snobismu v podstatě. Enormně, enormně. Ti jsou úplně, jako jestli nepotkal jsem lidi, kteří by byli více zatíženi na ukazování se a na snobismus než Číňani. Ano, takže Číňani prostě to už je po léta známé, mytí pralesy a pěstujou ty jejich, já nevím, co to, čím to krmí ty krávy a tak dále, aby dokázali uspokojit čínský trh, dělají to samé v Africe už dlouhou dobu. Takže tady kácení těch pralesů a tak dále, vlastně plíc, jak se říká, zeměkoule, by se dalo říct, že by to měl být ten problém. Nicméně to jsem nikde neviděl zmínit, jako moc zmínek. Tak samo, jak jsem neslyšel Gretu, ani nikoho jiného, mluvit proti privátním jetům, privátním tryskáčům. Ano, já jsem ano, neviděl ano. Nikoho. Privátní tryskáč, když se člověk podívá na dopravu osoby, na spotřebu nebo produkci uhlíku a různých těch plynů na osobu, na přepravení té jedné osoby, tak privátní tryskáče vedou.
berou, protože přepravuješ jednu osobu a to celé letadlo musí někam letět a tak dále a tak dále. Takže, takže dopravní letadla jsou daleko zelenější než privátní tryskače. Nicméně proti privátním tryskačům jsem nikdy nikoho neslyšel protestovat. A víš, kdo je jedním z největších, dá se říct, zamořovatelů nebo producentů špatných plynů na světě, jednou z největších korporací? Ropné, nějaké společnosti tankery? Ne. Ne. Kdo produkuje nejvíce skleníkových plynů a špatných těch CO2 a tak dále? Svojí činností. Továrny, fabriky, nevím. Ne, americké ozbrojené síly. Aha. Slyšel jsi Gretu promluvit o něčem takovém? To je pravda. Nikoho, to je pravda. Nikdo. To je tohle je známá informace ze světa financí, že vlastně kdysi, když začal ten podvod s povolenkami, emisní povolenky, jo, a teď už vím, že to v Čechách, to bylo taky ve velkém, ale to je znovu jedna z těch věcí, která okamžitě se zavede všude. Tak právě na Wall Street se přemýšlelo nad tím, jak pěkně zmáčknout Pentagon, protože se dělali propočty a vlastně jsou jedni z největších díky své činnosti a po světě celém činnosti započítávali do toho, co produkuje jednotlivá základna, kde na světě, jo, započítávalo se do toho provoz loďstva, námořnictva, Air Force a tak dále. Takže v podstatě, když to sečte všechno dohromady, tak je to, buď jsou největší, anebo jedný z největších producentů všech tady těchto skleníkových plynů, jo, takže tady je odpověď. A další věc je zajímavá ta, že ty samé média a ti samí lidé, kteří dneska bojují tak strašně proti klimatu, se ještě před pár lety tomu smáli a označovali lidi, kteří řekli něco o klimatických změnách, kteří řekli něco o oteplování, tak je označili za blázny. Ono to není nejenom o těchto ekoteroristech, jak já jim říkám, anebo o těch, co se vysmívali dříve jakýmkoliv zmínkám o oteplování, globálním oteplování a tak dále. Ono je to právě i o těch kravách a prasatech, lidech, kteří konzumují maso, protože oni jdou dokonce tak daleko, že tato mikromenšina se snaží svoje teze přetransformovat do legislativních nařízení a uvalit na maso speciální daň, aby maso bylo dražší. Já říkám, fajn, nežerte maso, v pohodě, ale nekibicujte ostatní, kteří maso mají rádi. Ale víš, co nechápu, jak je možné, že taková mikromenšina, která má ve společnosti zastoupení 0,00 nic, má takovou sílu u jednotlivých národních vlád lobovat za jejich politiku tak, jak je vnímají oni. Ale to se netýká jenom veganů nebo teploušů, transek a dalších menšin, že mají tu moc si vylobovat nějaké speciální privilegované zacházení, kde máme hledat zdroj té jejich moci, že jsou schopní si na vládní úrovni vylobovat taková privilegia. Vždyť si vem, jaké úsilí tě stojí, když bys měl kontaktovat svého poslance, sjednat si s ním schůzku a přesvědčit ho, že tento problém, který právě ty řešíš, je tak palčivý, že by bylo dobré ho přetavit do nějaké legislativní podoby. Tak to skoro není možné. Na to musí být organizace, logistika, zázemí, peníze, hromada lidí, eventy v ulicích a správně je nasnímat na kamery, aby to vypadalo, že je jich hodně. Jo. To znamená špičkové agentury, které umí to PR, ten marketing, ale ani tohle přece nemůže stačit. Kde myslíš, že oni berou takovou sílu a moc si prolobovat takové ústupky na mezinárodní úrovni? To není jenom jedna vláda, to je prostě všude. To je jednoduché. Anglicky se tomu říká follow the money. Sleduj peníze. Tok peněz. Je ale to, někdo jim ty peníze musí nalévat. Samozřejmě. Musí nalévat. Samozřejmě. Je to to samé, jak manželka se kdysi zapojila do hnutí proti, ona je originál z Kambodži a dělali tam před pár lety hnutí proti onomu ministerskému předsedovi v Kambodži, který je teda pěkný magor mezi náma, ale tenkrát se do toho, ona jezdila tady na ty různé setkání, tam John McCain byl v tom velice aktivní. A já jsem jí tenkrát říkám, dávej si pozor, dobrý, s kým se asociuješ, protože John McCain nikdy za nic dobrého nestal. John McCain vždycky, za Johnem McCainem, dělal vždycky pro lidi,
kteří měli určité zájmy. A já jsem říkal, a to, že dobře, ten váš ministerský předseda tam by potřeboval sejmout, ale otázka je, proč? Proč John McCain někoho takového chce sundat? Protože ten je typická loutka, kterou od jak živa vždycky Američané využívali. Ano. Takže zatím musí být ještě něco hodně jiného. No, John McCain se odporoučel a skončilo veškeré hnutí, že? Ticho po pěšině. S Johnem McCainem se do toho zapojil USAID. Okay? USAID je známá, to je CIA, že a tak dále. Tyto všechny organizace ale pracují na objednávku někoho a pracují na objednávku lidí, kteří tyto kroky financují. Že jo? Nějaký Peter Koenig, který je Švýcar, který dělal ve Světové bance 30 let, dělal na vodních projektech, tak před několika lety to řekl docela jasně. On říká, lidé pořád koumají nad tím, a kdo vlastně, a existuje nějaká neviditelná ruka, a kdo vlastně vládne světu a tak dále. On říká, to je úplně jednoduché. Světu vládneme my, jakožto Světová banka, Mezinárodní měnový fond, ale my jsme jenom prostředníci, vládci jsou ti, kteří nás vlastní. To znamená lidé, kteří tam mají peníze, kteří tam vlastní. A Peter Koenig řekl, když mluvíš o těch různých povstáních a tak dále. Já jsem vždycky každému, kdo se natchne pro nějaké tyto demonstrace a tak dále, stejně tak jsem to řekl manželce, já říkám, hele, začni demonstraci sama od sebe. Mm-hmm. Přezeber se za nějakým účelem, schválně, jestli na Facebooku budeš mít přes noc 10 000 lidí a schválně, jestli o víkendu bude 100 000 lidí někde demonstrovat. V životě nikdy se ti to nepovede. Ano, pokud ano. Nebudeš mít za sebou velké peníze a pokud nebudeš mít odborníky na sociální sítě a tak dále, kteří tady toto všechno a média, kteří tady toto všechno rozdmíchají. A Peter Koenig přesně tady o tom mluvil, on říkal, já už jsem to říkal dávno před ním, protože tohle jsem vydedukoval logicky, žádná válka, žádný konflikt, žádná demonstrace, nic se neděje bez nás a přesně tohle Peter Koenig bez financování. A přesně tohle Peter Koenig řekl, on říkal například Ukrajina, Majdan, říká, to byla naše práce, my jsme to financovali. Dostali příkaz to financovat, tak to zafinancovali a tak se to stalo, úplně jednoduché. Takže veškeré tyto věci se dějí, já jsem tady na to přišel, když jsem kdysi sledoval, úplnou náhodou jsem se dostal k jednomu texaskému novináři starému, a ten kdysi zpovídal senátora vyšetřovatele kongresu, který se jmenoval Norman Dodd. A kdysi jsme se už o tom bavili, že jo, kongres americký dostal podezření, že nadace jako Fordova, Carnegieho a Rockefellerova nadace, že jsou zapojeny v něčem antiamerickém. A bylo to po druhé světové válce nějak. A takže řekli, teď nevím, už si nepamatuju přesně tu story, ten příběh, ale prostě zadali senátu nebo kongresu zadali vyšetřování tady tohoto. No a byl to myslím, že kongresmen Reese, tak si řekl, no tohle může potenciálně být velký průšvih taky pro někoho, kdo se do toho pustí, tak já pověřím nějakého, teď nevím, jestli oni jeho pověřili toho Reese, nebo Reese takhle přemýšlel o tom Normanu Dodovi, který byl vlastně bankéř, ale byl velice dobrý ve vyšťourávání věcí. A takže ten Norman Dodd to dostal za úkol vyšetřit, no a podařilo se mu dostat do archivu tady těchto nadací, použil k tomu jednu z nejlepších tenkrát advokátek ve Washingtonu, která byla velice nakrknutá tím, že si dovoluje vůbec někdo pochybovat o dobrosti těchto nadací. A tato advokátka po tom celém čase toho vyšetřování, na co přišla, tak se nervově zhroutila, skončila jako advokátka ve Washingtonu, prostě dala vypověď. Skončila nějakou dobu v blázinci. Prostě a dobře se přišlo na to, ve zkratce, ať to nezdržujeme, tyto nadace byly přímo zapojeny do iniciace první světové a v podstatě i druhé světové války. Tyto nadace spolu se svými kamarády měly finanční zájmy někde, už, jak říkám, to už si nepamatuju detaily, ale v podstatě financovali rozmíchání té války. Původně první světová, myslím, měla být, to tam bylo napsáno z těch jejich schůzek, že přemýšleli
nad Jugoslávií, jako kde byla potom Jugoslávie, ale potom říkali, že to nějak jako kdo zná v Americe Jugoslávii, tak nakonec přišli s tím, že by nějak mělo do toho být Německo zapojené. Tam se jednalo hlavně o zatažení Ameriky do velkého světového konfliktu těm nadacím. To byl ultimátní gól, aby se Amerika zatáhla do světového konfliktu. Takže když jsem tady toto tenkrát viděl, tak když si dáváš potom jedna a jedna dohromady, tak už ti dojde, že vlastně nic se bez financování tady těchto velkých lidí neděje. A vlastně spolumajitel nebo spoluzakladatel Facebooku, jehož jméno si nepamatuju, ale je z Otavy, tady z Kanady, a je to nějaký, já jsem teď zapomněl jeho rasu, není bílý, ale je, nevím co, ale vyrůstal už tady v Kanadě. Jo. Tak ten mluvil, viděl jsem jeho video, kde mluvil na jedné přední americké univerzitě ke studentům biznisovým a tam mezi jiným řekl, hele, já jsem jako velice, velice bohatý člověk, ale pracuji na tom, abych byl ještě bohatší, protože chci, abych měl nějaký vliv na změnu světa. Říká, protože já jsem potkal ty lidi, kteří tvoří svět k obrazu svému. A říkal, lidi, kteří ovládají svět, je asi okolo 150. Říkal, já jsem většinu z nich potkal. A říká, já chci být tak, a když jsem se na to díval, tak jsem si říkal, já chci být taky jeden z nich. Já chci taky přetvořit svět ke svému obrazu. Říkal, někteří to myslí dobře, někteří nad některýma člověk zakroutí hlavou nad jejich nápady, ale říkal, ale hlavní věc je, oni mají neskonečné prostředky k tomu, aby si mohli kupovat vlády, projekty, organizace a tak dále, aby mohli manipulovat k obrazu svému. Říká, takže já pracuji na tom, abych byl taky. A on říká, jestli si myslíte, že vy tady skončíte na té univerzitě, že skončíte s tituly šílenými a že se pustíte do světa teďka biznisu a že budete přetvářet svět k obrazu svému, tak říkal, tak jste na velkém omelu. Pokud nebudete mít za sebou nekonečné prostředky, neuděláte vůbec nic. To je právě ta otázka, pokud on chce tedy se také spolupodílet na přetváření toho světa, jestli on to chce dělat podle svého obrazu nebo se přidat k těm ostatním, jak si, protože každý má ty své dílčí zájmy v tom, co chce vlastně prosadit a proč to chce prosadit, protože ve svůj prospěch. To je vcelku logické, ale také probíhají tady spekulace, když se tedy přesuneme z té první, druhé světové války do současnosti, tak probíhají spekulace, že Američané nalili do změny vlády v rámci rozpoutání revoluce, občanské revoluce, protestu v podobě milionového chlívku pro demokracii a těch demonstrací na Letné, tak nalili zhruba půl miliardy dolarů. No a teď, jak kupujeme vrtulníky, ministerstvo obrany, vrtulníky od Američanů za 640 milionů dolarů, tak v podstatě jim ty peníze jaksi vracíme. Jako je to obchod za to, že Babišova vláda bude pokračovat dále. Takové odškodné, jak si ano, vy jste nám tedy zainvestovali do pokusu o převrat v rámci vládního nastavení konfigurace mimo volby, mimo legitimní volby systémové, tak nepovedlo se to, chcete vládnout, dobře, ale my chceme ty prachy zpátky, řekli Američané, dobře, tak prodáme vrtulníky, šup, prodáme vám vrtulníky, vy od nás koupíte a tím to smažeme a můžete jakoby vládnout dál, jo? Takže to je jedna ta spekulace, ale já mám totiž obavy, že se těm neziskovkám a různým aktivistickým spolkům, organizacím, nadacím a tak dále, Fordová, Carnegie, Rockefellerové, Rothschildové a tak dále, takže se jim podařilo docílit stavu ve společnosti, který jakoukoliv kritiku staví do světla netolerance a diskriminace. To je ten svatý grál. Svatý grál jakékoliv menšiny, která musí svoji existenci a své působení spojit s těmito magickými slůvky. Tolerance, diskriminace, případně promigrační organizace ze slůvky jako rasismus, xenofobie a tak dále. A pokud se podaří v hlavách lidí vytvořit tato magická propojení, kritika migrace rovná se rasismus, xenofobie, kritika teploušů rovná se homofobie, netolerance, diskriminace. To samé s procikánskými organizacemi. Tak tohle je ten svatý grál, kdy se už pak málo kdo odváží kritizovat tyto privilegované menšiny, protože oni dokázali propojit jejich samotnou existenci s těmito magickými slůvky, která už v zárodku zamezují a popírají jakoukoliv kritiku. My se tady můžeme namáhat se spřádáním různých sofistikovaných teorií, argumentů, tezí, názorů, ale jim prostě potom stačí se pak jednoduše postavit,
všechno kategoricky popřít, odmítnout za použití těchto magických slůvek, propojených s tou vybranou menšinou, krimigranté, teplouši, cikáni a tak dále. A prostě mají vystaráno. A pak i ti samotní politici se bojí, ne obávají, ale přímo bojí nevyslyšet a nevýjít vstříc všem těmto jejich požadavkům, aby také nebyli vhozeni do této vystavěné, připravené, opečovávané a udržované škatulky. Tyto menšiny prostě přišly na to, jak pomocí pár magických slůvek v zárodku zlikvidovat jakoukoliv oponenturu a jak si vydupat cokoliv i u politiku. A v tom možná spočívá ten jejich zásadní zdroj, jejich energie, síly a moci. Co myslíš? Pamatuješ si na jeden z našich rozhovorů, kdy jsem říkal, že 24 hodin denně okolo světa pracují různí PhD, jako lidé s doktoráty v psychologii, v lidském chování a tak dále, na tom, jak dělat propagandu. Že jo? Sociální inženýři. Jejich otec byl Edward Bernays, který byl synovec Sigmunda Freuda, který v podstatě začal v Americe myšlenku propagandy, myšlenku marketingu, byl to marketing, ano. První začal marketing. Během první světové války. A potom se toho chytla vlastně americká Pentagon, který zjistil, že se takhle dá propaganda dělat a vlastně nápad Edwarda Bernise byl poprvé použít v Latinské Americe, že jo, Banánové republice, kdy Chiquitu chtěli vyhodit a ta volala do Washingtonu, Washington zbombardoval, takže ta nenávist, ty slůvka, o kterých mluvíš, tak jsou vymyšlené těmito lidmi a je to čistě na základě toho, že nikdo nechce být zesměšněn, nikdo nechce být, aby se na něho ukazovali, aby se mu někdo posmíval, aby by vypadal za vyvrhela. Takže na tom je to založené. To bylo velice chytrý nápad, právě proto se dneska všichni označují za nenávistivce a fašisty. Ano. Právě proto a proti tomu, teď jsme se o tom bavili dokonce se známými Mexikány, protože které tady mám, protože ti tenkrát proti Trumpovi brojili, že? Protože Trump řekl něco proti Mexiku a já jsem jim tenkrát říkal, nemyslete si, že to je tak jednoduché. No a zrovna před týdnem jsme u nich byli a on mi říká, ten Mexikán, víš co? Já fandím Trumpovi už dlouhou dobu a ta manželka jeho obracela oči v slovo a říká, ne, ale protože jo, tak jsme se bavili, on je jako super, ne? Tak jsme se bavili tady o těchto těch věcech a já jsem mu říkal, no hele, vidíš, co se děje v Americe, jak se označují lidi různými termíny a jak je to nenávist a rasismus, jak se snažili proti Trumpovi to označit. Já jsem mu říkal, proti tomu je jednoduchá obrana. Když mě někdo označí za rasistu, že jsem rasista nebo někoho nenávidím, tak mu řeknu ne, to tak není, ono je to tak, že ty jsi debil, protože debilita nediskriminuje, ta nezná rozdíly mezi rasama, v každé rase je blbec. Takže to si myslím, já si nemyslím o tobě, já se na tebe nedívám špatně, protože jsi jiné barvy, já se prostě na tebe dívám, protože si myslím, že jsi mimo. Uhum. A je mi úplně jedno, odkud jsi, takže si mě klidně si mi nadávej. Tak on jako tak pokýval hlavou, on říká, no on je to v podstatě zneužívané, já říkám samozřejmě, že to je zneužívané. A když jsme se bavili když jsi zmiňoval Čechy, pamatuješ si na další z našich rozhovorů, kdy zázračný Karel Janeček byl vydáván za zázračného tradera a tak dále? A když jsem říkal, že já o tom tradingu něco vím, jelikož jsem se tam pohyboval a je úplný nesmysl, aby Janeček řídil tady toto, přesně ten druh toho tradingu, který dělá, aby to řídil z Prahy, kdy tenhle ten druh tradingu se dělá přímo co nejblíže k burze a každá ta společnost platí těžké miliony za každý feed optického kabelu, aby nebyl zatočený, aby byl co nejblíže k serverům burzy. Jo? Potom mi někdo říkal, no však on to tam má. OK, dobře, ale když jsem se díval na jeho původ, kdy studoval v Americe a zázračně získal miliony a tak dále, to mi připomíná bakalu, který na benzínce vydělával peníze na studia, aby vystudoval a najednou byl zázračný podnikatel. Takže to můžou říkat někomu, kdo v Americe nežil, ale ne mý. A takže jsem ti tenkrát říkal o Janečkovi, že jestli si na to pamatuješ, že Janeček dělá pro určitou organizaci, já jsem neřekl pro kterou, ale všichni víme kterou, 3písmenková, začíná na C a končí na A. A
takže se to nakonec ukázalo být pravdou, že jo. Odtamtud jsou vedeny, tamtudy jsou vedeny peníze, protože trading se používá, trading je úplně super k money laundering, k čištění peněz. Víčo, ano. Takže tamtudy můžou pěkně putovat neomezené finance různým institucím, jakožto dary šíleného bilionáře Janečka, který vydělává šílené peníze na burze. Okay? Takže tam máš penězovod a tam tudy. A ještě mimochodem jsem si všiml jedné věci. V tvých rozhovorech s Davidem Rátem, všiml jsi z toho, co řekl Rád o Janečkovi? V jednom momentě? Já jsem se ho právě na to speciálně ptal na Janečka, okay. Ale nevím, co teď přesně máš na mysli. Takže onen zázračný bilionář Janeček, který se zabývá vyděláváním bilionů a dobročinné činnosti, přijde zpovídat Ráta a nabízí mu jeho vytažení z vězení za nějakou špínu na tvrdíka. Jo. Proč by to měl bilionář, který dělá trading, jako proč by se měl vůbec zabývat takovýma věcma? Jako? No a jak si to vysvětluješ ty? No vysvětluju si to tím, že jsem měl pravdu, že Janeček žádný bilionář, ty jeho peníze nejsou žádné biliony z tradingu. Ty jeho peníze. Janečkova působnost v Čechách, podle mne, to je moje teorie, dávám tady dopředu těm, co nás poslouchají, hamáčkovcům. Janeček podle mě je takzvaný front office pro určité skupiny. Takže tam tudy pěkně pramení peníze do Čech. Jak je tam chceš jinak dostat? Můžeš je tam dostat přes banky a tak dále, ale tohle je taková nejlepší story. Totiž Karel Janeček, vím, že spolupracoval i s Madeleine Albrightovou v rámci Madeleine Stonebridge Group, myslím, že se jmenovala ta skupina na těžení hlušiny z Krušných hor v rámci kauzy Lithium, tak ano. To vlastně také spolupracoval Janeček, ano. S těmi top americkými elitami. Já ti řeknu jednu věc. Jelikož jsem v tradingu dělal a byl jsem ve spojení ze spousty lidí ohledně tradingu, více nebo méně bohatých. Nikdo, kdo vydělává šílené peníze v obchodování na Wall Street nebo podobně, se nebude zabývat takovýma ptakovinama, nebude dělat takové věci. Jo? To jsou lidi, když máš takový biznis a zabýváš se tady tímhle, tak se nezabýváš. Jo, dobře, můžeš, znám lidi, kteří dělají, ano, někteří z nich jsou proti Trumpovi, jo, protože to bylo moderní v té jejich high society a tak dále, ale v životě by tam nedali svoje peníze na nějakou protitrumpovskou kampaň, jo. Tohle mi jako od té doby, co jsem o Janečkovi hned první řádky, co jsem o něm četl, tak hned mi svítila červená kontrolka, protože jak říkám, byl jsem v tom biznisu a vím, o čem to je, a to nikdo mě nepřesvědčí, že to není jinak. O Karlu Janečkovi si můžeme povědět něco příště, stejně tak jako o spojení s další mantrou všech frustrovaných mileniálů, globalistů, multikulturalistů, takzvaný bezpečný prostor aneb safe space, to je něco podobného jako ta předsudečná nenávist, pod to také můžeme zahrnout v podstatě úplně cokoliv, ale vzhledem k tomu, že nám dochází čas, tak musíme končit. Já jenom připomenu, milí posluchači, že Láďa z Kanady má svoji sekci na kanále Radio SV / Studio Tapin Radio, pokud to zadáte na YouTube, to znamená Radio SV / Studio Tapin Radio, máte to konec konců i pod odkazem studia, tak na stránce svobodný-vysílač.cz, tady kliknete na studia, tady Studio Tapin Radio, tady máte odkaz na můj YouTubeový kanál, prosím přidejte si odběr na mě a tady najdete i jaksi sekci Láďa z Kanady a tady jsem vložil veškeré naše předchozí pořady od roku, myslím, 2016 a jsou to velmi zajímavé pořady a my tady odkazujeme i na některé fragmenty z těch předchozích pořadů, takže určitě si to pusťte, abyste měli určitou návaznost a kontinuitu, ale i tento pořad si myslím, že vám přinese určitý vhled do těch procesů, které se kopírují buď z Evropy do Kanady nebo opačně, anebo se teprve připravují. Takže Láďo, já moc děkuju, už tě nebudu zdržovat, nám také dochází čas 120 minut, které máme dotační okno pro každé studio, pokud samozřejmě se nedohodneme s kolegy jinak. Takže já ti moc děkuju za dnešní povídání, poutavé, inspirativní a budu se těšit na rozhovor někde příště, třeba za měsíc a půl, podle toho, jak bude mít čas. Není problém, zdravím posluchače, nashledanou.
Tento i ostatní pořady si můžete stáhnout nejenom ve formátu MP3 na stránkách zmíněných svobodný-vysílač.cz, ale rovněž, jak jsem zmínil, vypravte se prosím na můj YouTube kanál Studia Tapin Radio, kde si přidejte prosím odběr tohoto kanálu, abyste nezmeškali žádný pořad, který budeme vysílat. To by bylo vše, zdravím vás od mikrofonu, vás zdraví Vítek, který vám přeje ničím nerušený poslech dalších pořadů našeho svobodného vysílače i vašeho svobodného vysílače a těšíme se s vámi opět příště. Naslyšenou, hezký večer.